zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Skumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na to nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Tak, ano, máme po 21. hodině. Dnes je středa, svátek 8.5. Dřív tento svátek byl o den díl osvobození Československa. Najednou je to předělaný na 8.5. Možná, že se toho taky dotknem, možná, že ne, protože v tomto směru ta Česká televize především manipulovala tak neskutečným způsobem, že je to až opravdu do nebe volající. Nicméně, dnešním pořád je tu opět Skumavka, což je 14. deník na Svobodném vysílači a má za cíl, jak je napsáno, vy, když se díváte na televizi, zkoumat manipulace a propagandu veřejnoprávních médií. Vy jste si zvykli na pořad, tento pořad, že je s Milanem Vidlákem. Dnes Milan se patrně trošičku opozdí, původně vůbec hlásil, že nebude moc, ale patrně po telefonu přijde během nějaké doby, jakmile bude moc, ale do té doby samozřejmě tu máme někoho dnes jiného. Určitě to je pro vás taktéž známá osoba a já vám ho již ukážu. Je to Honza Piroutek. Honzo, já tě moc zdravím do, jak se to jmenuje, Praskačka, nebo ta ano, tvá obec. Ano, Praskačka. Praskačka, to je takový docela hezký jméno, tak to si pamatuju. Takže tě zdravím. Ty jsi se dneska uvolil k tomu, že nahradíš Milana Vidláka a já si myslím, že budeš výborná náhrada. I když, jak jsem říkal, Milan Vidlák určitě taky přijde, takže tak pak to bude tady ve dvou osobách, což bude ještě o to lepší. Seznámil jsem tě s tím, o čem by tento pořad především měl být, to znamená o tom, abychom zkoumali nebo sledovali to, co nám mainstream zamlčuje, zkresluje, já nevím, manipuluje, všechno možné, co se tam děje, protože to je velmi důležité, neboť on, mainstream, velmi často tvrdí, že to děláme my, ale tady platí to přísloví zloděj křičí, chyťte zloděje úplně na 100%, takže si myslím, že to tak vůbec není, že my zkreslujeme manipulujeme. Možná někdy opravdu nemáme pravdu, nebo neúmyslně nějakým způsobem třeba něco řekneme špatně nebo tak, ale je to neúmyslně. To je velmi důležitý, protože mainstream to dělá naprosto vypočítavě, naprosto sofistikovaně a naprosto úmyslně. Je jen na vás, vážení posluchači, abyste si vždy sami tu informaci nebo to, co dostanete do ucha, tak abyste si ji sami zpracovali, abyste sami si potom z toho vyvodili ten váš poznatek. Takže o toho bychom tu měli být. Nečekejte teda třeba od nás za každou cenu pravdivou informaci, protože my skutečně kolikrát vědět ani taktéž nemůžeme. Opravdu to není možné. Ale co je důležité, pokud řekneme něco špatně, tak je to neúmyslně. A to je velmi důležité. Takže, Honzíku,
Ještě jednou teda ve vysílání moc zdravím a moc jsem rád, že jsi tady dnes zase po dlouhé době se mnou, protože lidé tě určitě, nebo posluchači, diváci tě mají spjaté s občanskou ústavou s názvem Koule, že? To už tady dlouho nebylo, tento pořad, možná, že to je škoda, možná, že ne, ale jak sám si říkal, určitě se to vrátí na obrazovky nebo do rádia svobodného vysílače, a to přesně v okamžiku nebo následně za chvilku, kdy ty, jak jsi říkal, půjdeš do důchodu, doufám, že to můžu říct, že ano, už budeš zasloužilý důchodce a v tu chvilku budeš mít patrně víc času na to, i když pozor na to s tím časem v důchodu. Já to doufám. je to velice ošemetné, je to velice ošemetné. Většinou důchodci mají úplně nejmín času, takže je fajn. Nicméně dneska zkusíme se zaměřit možná na to, co se jak říkám, co ta Česká televize a podobný mainstreamy manipulují. Já nevím, možná, že než tam pustím tu lištu České televize, jak tam vždycky máme, ČT24, tak možná ještě předtím bych tě dal slovo, třeba tě něco tak praštilo do očí za poslední dobu, že by si o tom chtěl povědět i bez té lišty. Je to úplně třeba něco jiného. Tak zkus to, třeba něco máš připraveného, nevím. Tak především zdravím tebe, Pavle, a všechny naše diváky a posluchače. Rád se s váma zase vidím a slyším, respektive vy mě a já možná i vás, když zatelefonujete do rádia Svobodný vysílač. Aha. Já bych chtěl udělat takový úvod, z jakých pozic to nahlížím já, ty informace. Já jsem se poměrně velmi zhlídnul v matematice, a to proto, že matematika má speciální systém jaksi poznávání pravdy nebo skutečnosti. A to tak, že matematika vždycky věci nejprve velmi pečlivě a přesně hlavně definuje, potom vysloví nějaké postuláty, to jsou takové ty samozřejmé pravdy, o kterých nemá smysl podávat důkazy, protože to je nad slunce jasné, těch ale moc není, těch postulátů, axiomů. A potom celá ta matematika, zejména třeba nějaká algebra, se vystavuje tím způsobem, že se vždycky řekne nějaká věta, ale ta musí být vždycky opatřena ověřitelným důkazem. A z toho bych si vzal příklad i pro dnešní téma, protože my jsme zahlceni informacemi ze všech stran, a to jak z mainstreamu, tak z internetu, tak ze všejakých Twitterů, Facebooku a tak dále a tak dále. A těch informací jsou obrovský kvanta, takže se to v podstatě nedá ani lidským mozkem zvládnout. Mnohé jsou protichůdné a potom je těžký najít tu skutečnou pravdu, a proto já ti dávám velmi za pravdu v tom, že ať tady my dva řekneme cokoliv, tak si bohužel nemůžeme být 100% jistý, že všechno, co tady řekneme, že tak je, protože my taky vycházíme z nějakých zdrojů, z nějakých informací. V podstatě třeba já to dělám tak, že si sestavuji vlastně takovou mozaiku v hlavě, kde jednotlivé události, zprávy, informace se snažím získat z více stran, a to jak ze strany mainstreamu, tak ze strany nezávislých médií. Ano. A potom, když tam dochází k nějaké koincidenci, k jakési synapsi, tak těmto věcem, když se už nějak vyjeví v té mozaice, když se ten obraz jaksi objeví z té temnoty, tak pak už jim přikládám, řekněme, vyšší pravděpodobnost. Netvrdím, že je to tak, ale říkám si, toto je více pravděpodobné, než to, co jsem si myslel na začátku, protože v této době už jsem dostal třeba ze 4 z 5 pramenů informaci a jihle, je tam shoda. A je-li tam vážná shoda, to za prvé, a za druhý, jestliže to zapadá do historie a do souvislostí, tak potom tomu opět můžu zvýšit pravděpodobnost, že to tak je. Jakmile se to příliš vymyká, příliš vytrhává z kontextu, je to prostě nějaký podezřele divný, nenavazuje to na tu historii, neodpovídá to životním zkušenostem, neodpovídá to informacím, které jsme získali prostě z jiných pramenů a tak dále, tak pak tu pravděpodobnost je potřeba snižovat a pak takové věty vyslovovat s velkou opatrností. A proto já bych strašně rád, aby média se začala chovat profesionálně, zejména ty mainstreamové, protože ty na to mají čas
a peníze. A peníze, zatímco, zatímco my ne. My na to nemáme ani čas, ani peníze a proto se můžeme mýlit dosti často, někdy i dost a fatálně, kdežto oni by se mýlit neměli, protože to mají v popisu práce. To je stejně, jako by se neměli mýlit ti matematikové, ti profesionálové. Oni se tím živí. Jo. Oni se nemýlí, Honzo, oni se nemýlí. Oni manipulují úmyslně, že jo? Oni se nemýlí. Oni jen vymýšlejí ty nejpravděpodobnější, nejstravitelnější lumpárny. Aby to potom zapadlo do jejich koncepce, vlastně ale do koncepce si toho, kým jsou ovládaný. Že? Ano, tak, přesně jsi to ale řekl, že my neříkáme nepravdu nebo věci, které nejsou úplně správně, s nějakým úmyslem. Ano, je přesně. To proto, že jsme z těch zdrojů a z těch informací měli nedostatek, a nebo jsme všechny ty informace měli nějakým způsobem zkreslené, a pak z toho samozřejmě vychází i ten celkový obraz zkreslený. A to je ten podstatný rozdíl mezi námi a mainstreamem. Ano, neděláme to úmyslně. Ano. Ne, protože my se zastáváme normálního, obyčejného člověka, jako jsme my dva. Prostě ano, obyčejní lidé. Tak, my nemáme totiž moc mít pravdu. Mm-hmm. O tomhle bych rád taky někdy promluvil víc, protože mít pravdu, já občas říkám to vulgárně, ale já to řeknu teď slušněji, mít pravdu je na houby. Když máte moc mít pravdu, tak je to v pohodě. A protože my nemáme moc mít pravdu, tak my prostě tu pravdu nějak hledáme a tak dále, ale neprosadíme ty věci, které bychom rádi, protože nemáme tu moc a nemáme peníze, které bohužel vládnou světu a tak dále. Takže my se jenom snažíme o to, aby jsme ten obraz, který se vytváří, ten virtuální obraz, ten prohaný obraz, jak si správně řekl, korigovali a nějakým způsobem rovnali a dávali do souvislosti a mnoho věcí si musí lidi domyslet i sami. Ano, a právě na lidech, přesně, je na lidech, aby si to domysleli tak, podle svých zkušeností, podle toho, co vidí opravdu v realitě, co slyší a tak dále a tak dále. Takže je na lidech, ale to je o tom to je, že my to můžeme takhle předestřít, my to můžeme takto říct a je třeba, aby když někdo poslouchá, a ono to je dobrý to poslouchat, ten mainstream, opravdu to je dobrý, především tady ze studijních důvodů, abyste viděli právě už pod vlivem těch nových poznatků a zkušeností, abyste viděli, co se tam skutečně odehrává za nepravdy a za lži úmyslné a podobně. Takže proto v tom je ten ohromný rozdíl mezi námi a mainstreamem. My, když zalžeme, tak je to neumyslně a vlastně jenom proto, že ty informace mít nemůžeme zdaleka takový, jako mohou mít oni, protože na to mají peníze, mají na to reportéry, mají na to ohromný týmy lidí, kteří to mají dělat a nedělají to samozřejmě. No a my vlastně to musíme takto, nebo musíme, nemusíme samozřejmě, ale děláme to, protože to tak cítíme. A zkoušíme se tyto věci napravit. A tento pořad je především o tomto, ano, abyste sami byli schopni odhalit právě pod vlivem těchto nových zkušeností, který tady právě jako Honza obecně řekl, což je velmi důležitý obecně definovat a říci, pod vlivem těchto nových zkušeností a skutečností, abyste odhalovali to, co vám tam lžou. Takže já bych rád ještě řekl jednu důležitou věc a ty manipulativní techniky jsou nepřeberný, těch je obrovské množství a jedna z nich je takzvané směšování, já nevím, co se tak nazývá oficiálně, ale já jsem si to tak nazval sám pro sebe a to je směšování pravdy se lží úmyslně, aby ta lež vyšla jakoby pravda. To znamená, že se řekne 80% naprosto jasných, ověřitelných faktů a do toho se namíchá 20% jedovaté lži. A ono to celkově vyzní, jakože platí ta jedovatá lež. A to je, řekl bych, až mistrovství nikoli v obdivuhodné, ale mazané. A takhle se to dělá, takže v mainstreamu se objeví občas zpráva, že jistý pan Šoroš ovlivňoval novináře a právníky, aby manipulovali volby někde, aby vyhrál multikulturalismus například.
Jo, multikulturalismus. A to je zpráva, která by se objevila i na těch neoficiálních samozřejmě serverech nebo na těch ne-mainstreamových. Občas se to prostě povede, že jakási perlička se tam zableskne, ale jenom velmi krátce, často třeba v pozdních večerních hodinách, kdy už se tolik lidí nekouká na televizi nebo neposlouchá rádio a podobně, a úplně to zapadne. A potom, když by byl ten mainstream osočen za lhaní, tak se řekne, nebo hlavně se zamlčování důležitých věcí, viz třeba žluté vesty ve Francii a tak dále, tak potom oni by řekli, co nám to říkáte, teď my jsme přece tuhletu zprávu odvysílali naprosto správně a věrohodně. A tím oni se maskujou, čili ničemové se vždycky schovávají za něco dobrého. Nezapomeňte, prosím, vážení posluchači, že ničemnosti se dneska dělají sofistikovaně. To znamená, že se navenek vystaví něco, co vypadá velice bohulibě, velice přijatelně, velice rozumně, ale zatím se skrývá nějaká sprostota, nějaká ničemnost, kterou až objevíte po delší době, když ten jev, když tu věc zkoumáte v delším časovém horizontu. Mm-hmm. To je strašně důležité si tohle uvědomit, že ať to je cokoliv, zákaz zbraní třeba, že jo? No samozřejmě nikdo nechce, aby zbraně zabíjeli nevinné lidi, ano. Mm-hmm. Ale jestliže to celý směřuje k odzbrojení obyvatelstva, aby bylo zcela bezmocné, a tím pádem dobře ovladatelné, tak pak už se nám vyjevuje ta skutečná pravda, ta skrytá. To jsem uvedl jenom jeden z příkladů z mnohých, ano. Hmm. A takových bohulíbých nápadů se na nás hrne jaksi z hora kvanta. Paní Čeno, zakraju se skovává vlastně ten mainstream, tak by někdo mohl říct, ale vy děláte třeba to samý. Ale zase, v tom je ten ohromný rozdíl, že pokud to u nás najdete, něco takového, tak to není ten úmysl. Tak to je proto, že prostě ty informace nemůžeme mít, nemůžeme jezdit, nemůžeme schánět ty informace, které bychom vám mohli předat. Ono to ani nemá význam. Jo? Víceméně tady jde o to nepodlehnout té manipulaci z toho mainstreamu. A tam je to něco. U nás by to nemělo význam. Proč my bychom to dělali? My nemáme pro koho to dělat. Rozumíš? Jo? Vážení posluchači, diváci, pro koho my bychom se snažili manipulovat? Řekněte mi pro koho. Pokud někdo věří, že to je pro Rusko a pro Putina, že nás za to platí bohatě, tak vězte, že to je totální nesmysl. A někdo to říká proto, že on sám je někým placen, ale z druhé strany, jo, nějakým tím Sorošem, nebo já nevím to, tak si myslí, že my děláme to samé. Ano, to je velice jednoduchý, podle sebe soudím tebe, jak se říká. Ale věřte, my nemáme nejmenší důvod, ani úmysl vám něco takového prostě zkreslovat realitu, minulost, přepisovat a podobně. Naopak se snažíme to zachraňovat, nebo lépe řečeno napravovat to, demaskovat to, ano, to, co tam předvádí. Honzo, možná, že já nevím, jaký máš zkušenosti, asi těžko, ale jaký máš, řeknu, názory, i když názor zase taky špatný slovo, nemám to rád, neboť názor je, jak jistě víš, ty to s tím taky souhlasíš, jenom nedostatek informací. Takže jaký máš poznatky okolo právě toho dne, třeba dnešního, kdy je vlastně výročí asi 74. nebo kolik už od konce druhé světové války. Jak to dnes ta televize vlastně, koho si tam přizvává, to je taky neskutečný, jaká manipulace tím, koho si vlastně přizve do toho vysílání nad určitý téma. A ten člověk, kolikrát nebo víc ta skupina lidí, jak to všechno prezentuje, jak to převrací dneska, nebo hodně zkreslují tu realitu, která tam tenkrát byla. Myslíš si, že to tak je, nebo si myslíš, že to je v pořádku, co dneska předvádí? Myslím si, že to rozhodně v pořádku není proto, že se nedává dostatečně velký prostor, nebo stejný prostor i druhé straně. To znamená, že když se podíváme na mapu třeba osvobození Československa, tak samozřejmě většina území byla osvobozená Rudou armádou, ale i nevýznamná část byla osvobozená americkou armádou. A
To je historický fakt a s tím nemá smysl se nějak jako potýkat, proč, to je prostě pravda. A politiku bych do toho v tomhle případě příliš netahal, protože já bych řekl čest těm vojákům, kteří padli ve válce proti nacismu, a zásluhy politiků bych nevyzvedával, protože oni to jsou vždycky nějaký intrikáni a to je jak na jedné straně, tak na druhé, jak na straně Stalina, tak možná i na straně Američanů a tak dále. A vždycky si jaksi kujou svý želízko do budoucna, protože se jeden druhýho bojí. To je taky další veliký problém, že lidi, kteří jsou mocní, tak oni se bojí vždycky té druhé mocnosti a představují si, co by se stalo, kdyby zaútočili a tak dále. A tak jsou tak našponovaní a tak hysteričtí, že často udělají krok napřed zbytečně příliš a ten konflikt vyvolají. Takhle vznikla vlastně první světová válka, protože si přestali důvěřovat a najednou to dopadlo tak, že už to nikdo nemohl vzít zpátky. Najednou se to, ten vlak rozjel a vznikla válka. Takže co se týče toho prezentování konce druhé světové války, rozhodně je správný, že se uctívá památka padlých vojáků, a to jak na té či oné straně, kteří bojovali proti nacismu. To je rozhodně správně. Je potřeba být férový a říct, že ne všichni Němci byli nacisti. Mnozí Němci to odnesli strašným způsobem, když protestovali proti nacismu. Protože samozřejmě ty fašisti je nazvali zrádci a nemilosrdně je likvidovali. Ty to mě ještě horší, ty antifašisti němečtí, myslím, ano. Takže i to je potřeba si uvědomit, že národ není totéž, co politická strana nebo politika nějakých lidí a podobně. Není správný nenávidět Němce, není správný nenávidět Američany, není správný nenávidět Rusy, ale je dobré analyzovat jejich politiky, jejich vůdce, jejich prostě představitelé, ten establishment a nomenklaturu a podobně. Takže to je můj názor, já se snažím v tomhle být dostatečně vyvážený, ale protože opravdu jsem tu dobu nezažil na vlastní kůži, zatímco třeba okupaci s přátelenými armádami v úvozovkách 68, to jsem zažil na vlastní kůži, tak o tom nemůžu mnoho mluvit, protože i kdybych nastudoval veliký kvanta knih, tak i v těch knihách nemusí být úplně pravda, nebo ona tam ta pravda je, ale jenom předfiltrovaná a tak dále. A pak, když porovnáte knihy z jedné a z druhé strany, tak najednou v tom máte velký zmatek, že? Takže to je dost těžký. Takže nenechal bych se těmi dnešními mainstreamovými hrátky zatáhnout k tomu, že jedny pomníky budeme bourat a druhé budeme stavět a naopak. Zase, když se to změní, tak zase opačně. No, přesně tak. Ono, uctívat ty padlý vojáky určitě v pořádku, ty do toho byli zataženi, že oni by tam určitě ano. Do toho sami od sebe nešli. A čili měli bychom dřív jako, jak bych to řekl, hanobit ty vůdce, ty, kteří to způsobili, ten šílený konflikt, kde přišlo o život asi 60 milionů nebo kolik ano, lidí. Ano, 60 milionů lidí, 60 údajně. Lidí, ano. Nicméně, tohle to, jak si mainstream vůbec nezajímá, ty v současné době mají zadání vychvalovat, že celý Československo vlastně osvobodila pomálu americká armáda. To zmínila dokonce jedna mladá reportérka v České televizi, já jsem slyšel, na prvního, nebo kdy to tam bylo 1. května, když byly americký vlastně ty repliky těch aut a podobně před americkým velvyslanectvím v Praze, tak tam byla velká sláva a ona tam říkala, no a teď tady bude vlastně jakási přehlídka toho, a ty auta pojedou po stopách tam, kde osvobozovala americká armáda Prahu, tak tam tady pojedou všude ty auta, jo? Takže ona už je tak zblblá, ta mladá reporterka, že už prostě věří i těmto věcem. Nicméně ještě o to uctívání těch vojínů, pokud budeme všechny uctívat stejnou silou, stejnou vahou, tak amerických při osvobození prý tady padlo něco kolem 150 na českém území, kdežto rudé armády tady padlo taky asi 150, ale 1000. Jo, takže ta váha tam asi by byla trošičku s tím uctíváním jiná. Nicméně tohle to se na české televizi absolutně
neprojevuje něco takového, aby to... Je to přesný opak toho, když jsme tu měli za bývalýho režimu, to si pamatuješ, že jo, za socialismu, tak zase i Plzeň osvobodila tenkrát Rudá armáda, že jo. Dneska i Prahu osvobozila americká. Sakra, jaký je v tom rozdíl mezi tím, co se, mezi tou propagandou tehdejší a dnešní. Jenom to, že je dneska mnohem sofistikovanější. Naštěstí, jak říkám, tu máme ten internet, nejsme omezeni jenom na ten zdroj z té televize, kde si opravdu mohou říkat, co chtí, a v tom měli výhodu ohromnou tenkrát, že nebyl ten internet. Naštěstí tu máme teď internet, máme tu svobodný vysílač, zatím stát ještě pořád. Zatím tak, protože se dějou neskutečné věci, jak potom jdou, o tom taky můžeme možná prohovořit, co se stalo s tím Adamem B. Bartošem, jak mu prostě zatrhli to knihkupectví, no, na základě toho, že byl odsouzený, což bylo zmanipulovaný, byl odsouzený, na to konto mu zatrhli živnost, ale o tom určitě si budeme povídat v pátek s panem VK, protože ten přímo se tím si zabývá. No, tak je to jediný rozdíl, že dnes tu máme ten internet a je to fakt super. Važme si toho a využívejme ho tak, jak máme. A nikoliv tak, jak se snaží některý weby, třeba konspirátory CS nebo SK, nebo co to tam je, kteří se snaží naopak vytvářet jakési seznamy těch prý proruských webů a ty se snaží prostě jak si rozesílat všem, já nevím, firmám a všem to, aby tyto prostě někde neinzerovali a prostě jakoliv je zamlčet tyto weby naše. No, my jsme mezi něma samozřejmě kdo, jak jinak, že? Takže takovéto věci se dnes dějou. Snažme se to brát, ten internet, jakože to je svobodné, nikoliv jakože to je nástroj k tomu, aby se to potlačovalo. On říká, já tu mám telefon, volá Čestmír, já ho vezmu do vysílání. Ano. Hezký večer. Čestmíre, ahoj, co jsi chtěl povědět? Ahoj, zdravím oba dva, teda taky Pavlíku. Ono, ten mainstream, rozumíš, nepochopil něco. Jo, všude jsou přátelé, třeba byla Spusa, to je společnost přátel z USA, rozumíš, byla praská, pak se rozdělila na americkou, ale tady jde o to, že mainstream si to plete. Jestliže tady byli přátelé, řeknu příklad v Kadani, jo, řeknu třeba v Liberci, rozumíš, přátelé třeba, já nevím, jak se řekne normálně, třeba řeknu Poprat a tohle, tak oni tam udělali, rozumíš mi, jak se říká, pomníčky, jako měli Hruda a Vrmějci v každém zbytově, třeba ve větším městě. Takže tady, jo, bylo, že vlastně je to pomníček, že tady zemřelo těch 143, teda 144 přesně těch Američanů na naší republice, ano. A tady 144 tisíc sovětských. Takže oni si mysleli teda, jo, že když v Pardubicích je, jak se říká, rozumíš, hrobeček, rozumíš mi, a udělaný, který si třeba zaplatili Američani, protože, jo, američtí občani, jo, který teda, jo, přežili, tak to je jako památka, a ne, že tam zemřeli. To je to, co si vždycky ten mainstream plete, jo. Vidí pomníček a, jo, mládež přijde, jde na hřbitov, jde tady, příklad tady v Kadani, kde je třeba Martin, tak je to tam u nádraží. No, a je to, ale, jo, a na hřbitově taky jsou zase Ruzaleměci, ty jsou zase u nádraží. To je jenom připomínka, že tady zemřelo, a každý by pak bude říkat, to my zemřeli v Kadani, jo, nebo příklad, jo. To je ta blbost, kterou vlastně ten mainstream a ta mládež neví, jo. Takže to jsou jenom pomníčky, že tady vlastně ty oběti byly na našem území. To je všechno tak, co bych takhle řekl a připomněl. Dobrý, hele, ahoj, zdravím, jdu poslouchat, ahoj. Děkujeme, Čestmíre, díky moc. No, já bych tomu rád řekl jednu věc, že i kdyby tady padl jeden jediný americký voják, tak je to voják, který si zaslouží úctu a nějakou vzpomínku rozhodně v dobrém, protože jemu se sem taky určitě nechtělo. On by se měl ve Spojených státech dobře a v uniformě amerického vojáka si zažil hodně, hodně určitě utrpení a tak dále, šlo mu o život. No, nejsou to ty samý žildáci, jako má dnes Amerika, že tenkrát to byli úplně jiný, to byli úplně kdo jiný.
Ano, a to bylo všechno dost jinak a rozhodně bych neházel špínu jak na americké vojáky, tak na vojáky Rudé armády. Já nerad říkám sovětská armáda, protože to už je politická záležitost. Mm-hmm. Rudá armáda sice taky, ale mám tím na mysli ruské vojáky především a vojáky ze zemí, které patřily do Sovětského svazu, ano. Ale tu politiku bych z toho vždycky strašně rád odfiltroval, protože ten Ivan, který šel sem do té Evropy, tak ten by byl radši určitě doma někde u mámy a ne někde bojoval. Ano. A byl taky do té války nahnaný dost hrubým způsobem, i když pravda je, že bychom nikdy neměli zapomínat, kdo si začal. Ano. To je strašně důležitý. A dneska už to mainstream pomalu otáčí, že jsou Rusové okupanti, které tady tenkrát, nebo sovětský vojsko tenkrát, které sem přišlo, takže vlastně ono to neosvobodilo, ale okupovalo tenkrát. Už dneska takovéto nesmysly padají, jo? Takže podle nich se měli zastavit na ruských hranicích a nechat to všechno asi, já nevím komu, aby tady ten Hitler dělal dál, co chtěl. Nevím, je to fakt neuvěřitelný, jak se to nechá všechno okecat, takzvaně zkreslit. Fakt je to neuvěřitelný. Popravdě řečeno, oni si tady samozřejmě sověti, komunisti, bolševici nastolili sobě příznivý režim. To je pravda. A to, že vlastně osvobodili většinu našeho území, tak se o to lépe jim to dařilo. Byly politické vraždy, byl popravený generál Heliodor Píka a tak dále, pak byly politické procesy s Milanou Horákou, ale dokonce i s komunisty, to znamená se Slánským například, čili komunisti vraždili svý vlastní lidi a tak dále. Takže ten režim, který se sem jaksi implementoval, byl zločinný, ale za to ti ruští vojáci nemohli. Proto na ně se zlobit je hloupost, ale zlobit se na to pravítelstvo, na ty vládce a vůdce, na ty se zlobit můžeme právem a proto bych je nikdy neoslavoval. Ano? Takže mně je strašně milej pomníček, zde padl Ivan ten a ten, ale ať nad tím sakra není ta rudá hvězda. Není potřeba. Ano? A když někde padl americký voják, tak tam taky nemusí být ta vlajka, ale tam je napsáno, že tam padnul George Johnson třeba. Jo? Voják a ten. To je správně. Protože uctít památku toho člověka, který opravdu nasazoval život, ale neuctívat ty režimy, protože režimy, ať už byly na té či oné straně, byly mocenské režimy a tím si teď trošku přihřeju svoji polivčičku, protože ta ústava občanská, ta koule, je postavená na přesně opačném principu. Stát není mocenský nástroj, stát je množina institucí veřejných služeb. Pokud tuhle tu definici si lidi uvědomí, že je správnější než ta mocenská, tak pak máme naději, že se časem někam posuneme taky. Mm-hmm. A to je dobře, že si to připomněl, protože my bychom určitě měli tak trochu srovnávat. Já vždycky hrozně říkám a jsem zastáncem toho, aby vždy se srovnávalo, protože jakmile se, a myslím si, že ty jsi na tom asi podobně, Vidonzo, protože říkat nějaké dogma a na tom si stát, čili mít nějaký názor a na tom si stát, je velmi špatně, protože vždycky se to musí s něčím srovnat. Ano, takže tady bychom možná mohli, když tam takhle šoupnu to logo nebo ten obrázek té ústavy suverénních občanů, trochu možná to vždycky srovnat, jestli by to bylo možné, aby k něčemu takovému došlo vůbec, kdyby takováto ústava nebo takovejto systém nový, protože s ústavou se mění patrně i systém, že, když se to tak vezme s touto. To je jedna z poslání ústavy. Ústava je definitor státu. Definuje, ano. Jak má stát vypadat. Ano, to je jedno z poslání. Nejvyšší zákon, nejvyšší smlouva mezi občany a definice státu. Ano, tak jestli by vůbec bylo možné, aby k takovýmto zvěrstvám, které tady byly a které vlastně se v tom světě dějí pořád, akorát, že se nás to přímo netýká, takže si to moc tak neuvědomuje, ale ty lidé trpí stále. Je to díky tomu, že ten systém prostě nestojí za nic.
Jo, ať je to jakýkoliv, ale především v dnešní době je to ten západní systém, který vlastně musí svým způsobem, aby se udržel, tak musí neustále rozmíchávat ty války, ty boje, protože jinak by prostě nemohl fungovat. Ano, on nad z toho žije, z těch válek a z těch bojů, ten západní systém. To si myslím, že i když možná si řekneme, on ten systém vlastně se přelil prakticky skoro úplně všude. To je vlastně globální systém, který tak funguje. Ano, on jakoby zvítězil. Podle mě to zlo, jaké si zvítězilo v tom světě, ale ne úplně samozřejmě. Nemůže zvítězit úplně, protože to potom by se přestalo bojovat a to zlo nepotřebuje. Takže především to je ten západní systém dneska, ta Amerika, to, která se snaží to rozmíchávat. Ne. Amerika nic nerozmíchává. Tak, Amerika je kontinent a americký lid je zcela nevinný, prosím. Ano. Kdo rozmíchává konflikty, jsou vždycky ti mocní, čili establishmenty a nomenklatury, tedy lidi, kteří jsou v nejvyšších úřednických místech a v nejvyšších politických místech. To je potřeba si uvědomit a na to právě takovouhle reaguje, že právě zde musí být volba odvolávání a referenda. A my nikde nic takového nemáme, trošku je náznak ve Švýcarsku, ale ani tam to není, jak by to mělo být, protože je důležité, já před chvilkou to Pavle zmínil, že žádnou válku, nebo aspoň skrytě, neřekl to takhle explicitně, jako to když řeknu já, nikdy válku nechce lid. Ano. Lidi nikdy nechtějí válku, to je absurdní. Vždycky válku chtějí ty zduřelí testosteroni, který si potřebují dokázat, že mají tu šavli delší a ostřejší a tak dále. A je to úplně jedno, jestli je to toto století, nebo minulé, nebo předminulé a bohužel možná i budoucí. Takže pokud nebude omezena moc veřejných činitelů, tedy politiků a vyšších úředníků, tak pak vždycky válka hrozí, protože ona je v jejich zájmu. Zatímco v zájmu normálních pracujících lidí, kteří stojí u punku anebo řežou motorovou pilou v lese, tak těchto teda zájem rozhodně není. A to je potřeba si vždycky strašně dobře uvědomit, že když řekneme Amerika nebo Rusko nebo Sovětský svaz a tak dále, takže nemluvíme o těch lidech. Ti lidi jsou podstatně, o ti nám jde a je nám úplně jedno, respektive takhle, my si přejeme, aby se měl velmi dobře a cítil se bezpečně americký občan, čínský občan, český občan, slovenský, ruský. To si opravdu přejeme. A všechno ostatní je balast, který se nám od rána do večera snaží natlouct do hlavy právě ten mainstream, že to je toto důležitý. Oni nikoliv. Oni jsou totiž naši služebníci, již z definice. Ale oni se tváří jako naši páni, jako naše panstvo a vládnou nám. Už jenom to slovo vláda je drzost nejvyššího řádu, protože i v naší nedokonalé ústavě je, že jediným suverénem jest lid, tedy lidé, ano. To nejsou komunistický názory, já komunisty nemusím, protože oni se neštítili násilí, poprav, lupičství a tak dále. Ale tak to prostě je a ani oni toto nedodržovali, protože měli ve svém prostě programu a v systému násilí, popravy, vraždy, loupeže. Takže to takhle není možný brát, ano. My se zastáváme normálních lidí, ne těch, co mají moc mít pravdu. No, ono by se nechalo říct, jestli měli na výběr, jo? Protože v okamžiku, když někdo tě jaksi leze na tvůj dvorek a dělá tě tam různé sabotáže a podobně, tak se s tím velmi těžko bojuje, že jo? Pokud chceš být na straně toho dobra. No, tohle to nebudeme vytahovat, protože to si každý jistě domyslí podle svých zkušeností sám, jak to všechno je a podle svého uvážení. Říkám, musíme to připustit, někdy to tak skutečně může být. Dobře, Honzo, možná, že bychom se měli vrátit nebo přejít k tomu a zkusit trošičku, už máme 3/4 hodiny za sebou, za chvilku možná přijde Milan Vidlák, tak možná, že taky něco nám přinese do mlýna, dobrého určitě.
Tím to bude zajímavější. Ne, to možná, ano, že ano. Je to dobře, těch víc názorů je vždycky správně. Ono bylo dobře, že jsme to tady tak obecně všechno pojmenovali, jo? Protože přesně jak jsi řekl, já jsem řekl Amerika, samozřejmě jsem nemyslel Ameriku jako takovou, ano. A myslel jsem ty lidi, ale tady už je úplně krásně vidět, jak lidé jsou víceméně zmanipulovaní, protože kdyby jim někdo to vysvětlil tímto způsobem, tak oni, jak jsi to vysvětlil ty, tak oni tomu snad ani nebudou rozumět, nebo se jim to bude zdát, jako že to je zbytečný vysvětlování něčeho. No to tak hlavně nikdo nedělá. No nedělá, no. Protože to je... Už by se měl učit na základních školách, ale přísně rozlišovat národy, země, establishmenty, pracující lidi bezmocní a mocní a tak dále. Ale ono by se mohlo zjistit, že vlastně ty politiky a ty mocní lidé vůbec nepotřebujeme k tomu, abychom si mohli vládnout sami. Velmi správně. A to je to, co nemohou... Ta rovnice ti vyšla dokonale. A to je to, co nemohou, jak si někteří mocní právě, kteří mají pořád snahu někomu vládnout, připustit, že? Takže proto se o tom nemluví. A regulovat nám neustále život, to je nesnesitelný, ano. Mě vadí, když si nějaký pitomec v úřadě nebo politik myslí, že je chytřejší než my normální lidi, kteří chodíme do práce. To je jako, kde berou tu aroganci, jako, že oni nám budou kázat, oni nám budou vytvářet regulace, jak máme to či ono dělat, oni nám budou řídit život, jak se opovažují. Nikdy takový mandát nikdy nedostali. Nikdy. To jsou všechno jenom žvásty a lež. Nikdy ho nedostali. Já nepotřebuji nad sebou žádného vládce, protože když bych ho potřeboval, tak bych byl nesvéprávný. Logika je naprosto neúprostná. Ano, já nepotřebuji vládce, já potřebuji veřejné služebníky. Pro mě prezident Zeman, ať už si o něm myslí kdokoliv, cokoliv, je můj služebník a tvůj, Pavle, a všech občanů v České republice. Není to žádný mocipán. Zrovna tak ne, ministr ten či onen a tak dále. Všechno jsou to lidi, kteří mají nám sloužit pro dvě hlavní věci. A to je pro naši bezpečnost, kolektivní bezpečnost, protože sami se jednotlivci dost dobře neubráníme. A měli by chránit teda naši bezpečnost a naši svobodu a náš majetek. Majetek není sprostý slovo. Kdo začne vykřikovat, co majetek a tak dále, tak toho bych se vždycky zeptal, fajn, teď hned mě dej svoji košili, protože to je tvůj majetek. A já, ne, že si ji vezmu pro sebe, já mám košil ve skříni dost, ale já ji daruju nějakému chudýmu. A tvoje boty taky. A tvoje kalhoty taky. Všechno to naval sem. A když bude mít nějaký keci, tak vytáhnu samopal a dám mu ho k hlavě a řeknu, tak co bude s těma hadrama? A najednou možná změní názor o tom, co je to majetek. Ano, je potřeba nazývat věci pravým jménem. To je strašně důležitý a to se právě dneska, právě v tom mainstreamu neděje, protože, co já vím, politické vraždy komunismu, komunisté nazývali chybami. To je neuvěřitelné. Nebo dnešní ničemnosti, který je tak nepřeberně, že nevím ani, který vzít jako příklad, se vždycky nazvou nějakým eufemismem, jakože to tak musí být. Že třeba potřebujeme imigranty na práci. Jo. Jako my máme dost lidí a tak dále, není problém. A platí jednoduchá rovnice. Čím méně lidí u stolu, tím větší porce. Ano. My nepotřebujeme imigranty. Na co? My si poradíme sami, jestli se někomu nechce dělat nějakou práci, tak ho musí k tomu ten život donutit, že když teda nebude vzdělaný, šikovný, pracovitý a schopný jiných věcí, no tak hold, bude muset zametat chodník. Nedá se nic dělat, ale na to nepotřebujeme imigranty. My je nepotřebujeme. My můžeme někomu pomoci, když to bude pro nás bezpečné, to ano. Mějme soucit i s lidma z jiných zemí a tak dále, to je v pořádku. Ale nemůžeme dělat to, že sami sebe zahubíme, že sami sebe zabijeme jenom proto, aby jsme se navenek tvářili jako lidumilové. Ne. Mějme to jako eskimáci. Eskimácký muž přestává jíst, když mají bídu, jako poslední. Důvod je jednoduchý. On, když neuloví toho tuleně, tak vymřou všichni. Ano. Takže musíme se uchovat a pak můžeme někomu pomáhat. Chceš-li pomáhat sociálně slabým, nemůžeš patřit mezi ně. A tak dále, a tak dále. Chceš-li někomu pomáhat, sám musíš toho být schopen.
Ano? Takže my nejdřív musíme být sami v pořádku a mít v pořádku ekonomiku, vztahy a tak dále. A pak můžeme pomáhat uprchlíkům například, ale uprchlícké vlny už jsou daleko nižší. No. Dneska se jedná o jiný typ jaksi migrace, že? Z jiných důvodů. Už to trochu přehodnotili, už se děje něco jiného. No a teď se dostaneme třeba k těm médiím. Jak se to právě tento problém prezentuje v médiích? Ano? Tento problém třeba těch uprchlíků a podobně, jak se prezentuje v médiích? To jsem teď slyšel zrovna nedávno na televizi, že nějaký člověk říkal, že my potřebujeme imigranty kvůli práci. To jsou neuvěřitelné žvásty. Prostě nepotřebujeme. Jako pomáhejme a tak dále, to je v pořádku, ale není to pravda, že potřebujeme pomáhat od někoho. Opravdu ne. To samý problém s natalitou, ano, s naší porodností. Řešit imigrací, to je urážka všech nás, českých mužů. Kdo tohle přede mnou řekne, dostane přes držku. To říkám úplně smrtelně vážně. Ano? Že my, český chlapi, nemáme 50 dětí z jednoho prostého důvodu. Od rána do večera jsme v háku. Vymýšlíme stroje, konstruujeme stroje, vyrábíme potraviny, staráme se o všechno možné, o rodiny, o děti a tak dále. Ale my nepotřebujeme někoho, kdo by nám oplodňoval naše ženy. Opravdu ne. Ano, ano, ano. A to se dozvíš v mainstreamu takovýhle hovadiny. Jo? Buď to skrytě, nebo dokonce takhle otevřeně. To jsou neuvěřitelné drzosti. No a manipulace je v tom, že nejenom zdaleka, nejenom tento minoritní názor mezi tou společností je, ale právě tento minoritní názor, jak si a schválně říkám názor, protože to je jenom nedostatek informací, nebo je to úmysl manipulovat, se právě v České televizi objevuje podstatně víc, než názor nebo poznatek lidí, kteří to říkají něco jako ty. A v tom už je skrytá ohromná, ohromná manipulace. A hned vidíme, komu asi je podřízené takové médium. Honzo, komu si myslíš, že teda je vlastně podřízené? Protože oni pořád stále vykřikují, jak jsou nezávislí. A stát zase říká, že vlastně nemůže je nějak ovlivňovat nebo něco, přitom je ovlivňuje, samozřejmě to je jasný. Opozice zase tvrdí, že vlastně stát nadržuje prostě některým tím. No, je to prostě zmatek, myšmaš. Mainstreamový média, to je jednoduchá odpověď, mainstreamový média patří mocným. Ty, co mají moc. Ty máš moc, Pavle? O, nikoli. Já ji taky nemám. Prostě moc mají lidi, kteří jsou buď to extrémně bohatí, a tím myslím miliardy, a pokud někdo vlastní miliardy, tak my jsme se měli zamyslet nad tím, kde se k ním dostal a jestli poctivě všechno v pořádku. Silně o tom pochybuju, ale analyzujme to dobře. Ano, možná a ještě s tou mocí. Honzo, přes peníze ta moc existuje samozřejmě viditelně. Ano, přes peníze. Ano, je možná ještě rozdíl mít moc jaksi nad sebou, anebo nad někým jiným. To ano? Samozřejmě mít moc nad sebou, to je v pořádku, ale mít pořádku. Moc nad druhým já považuji za zločin. Tak to je jenom krajní nouze. Teď jsem tě zase jako chtěl upřesnit já. Ano, jako jsem to dělal, protože jo, moc je to dobře. Je taky velmi důležitý rozdělovat, ano. No, tak to je pravda, čili mocným. No a můžeme je nějak označit, definovat, nebo jakkoliv, kdo to teda jsou ti mocní? Ty, co mají peníze, samozřejmě. Kdo? Ty, co mají peníze a potom ti, co vládnou, nebo velí, nebo nějak prostým způsobem můžou řídit a nařizovat silovým složkám, což je policie, což jsou výzvědné služby, jakékoliv, a to je armáda. A myslíš, takže že kdo nad tímhle má moc, tu skutečnou, nejenom formální, no, skutečnou, tak ten v podstatě může dělat cokoliv. Ale je fakt, že ty peníze, ano, pokud má někdo právo tisknout peníze naprosto neomezeně, tak v tom uplatí cokoliv, jakkoliv, protože bez peněz dnešní civilizaci těžko přežít. Možná někde v Africe nebo v Asii, kde se člověk uživí sběrem, nebo někde prostě nepotřebuje ty peníze, neplatí daně například z nemovitostí a tak dále, tak pak možná, ale v naší civilizaci například velmi
přetechnizované a velmi aglomerizované, města jsou například nesmírně zranitelná, že jo, a tak dále, tak bez peněz si to jako nějak moc nedovedu představit. Peníze jsou výborný sluha, ale neskutečně ničemný pán. Ostatně jako cokoliv jiného, vždycky, jak se říká dobrý sluha, špatný pán, tak to platí o penězích, platí to o ohni, platí to o vodě, platí to o všem možným. A všecko, bohužel, může být zneužito. Já se zase tě se budu snažit trošku upřesnit. Nejsou to peníze. Jsou to ti, kteří těma penězma vládnou. Ano, přesně jo. Řečeno. Takže velmi dobře. Asi takhle, protože ty peníze jsou jakýsi... Mají to právo je tisknout a emitovat a distribuovat a tak dále. Kdo s těma penězma šibují. Tak to jsou ti lidé, kteří mají skutečnou moc a ti rozhodují v podstatě o čemkoliv. A my si vlastně jenom myslíme, že jsme svobodní, že? Nebo tak nějak peníze, vnitřně ano, ale vnitřně asi. Peníze byly vymyšleny jako by taková výborná věc na to, aby se mohlo směňovat, že kdysi ano. A hodnotit, dávno. Ano, a hodnotit třeba, to je možný, i když ty peníze vlastní v současné době žádnou hodnotu nemají, to víme ano. Taky, že jo, protože to je všechno na víře jenom a to není hodnota, i když, jak se to vezme, ale budiš. No, banky mluví o důvěře. Ano, oni o důvěře. Ano. Důvěřuješ, že i když to, tento papírek, že ten, od koho to kupuješ... Zítra bude platit dál. Takže bude platit dál. Což je samozřejmě naivní, protože máme inflaci. Velmi významnou. Ano. Čili oni nás okrádají každý den. Ano? Každá vydělaná stovka je už druhý den o něco míň než stovka, další ještě míň než ta stovka a tak dále. Díky inflaci. Inflace je dokonce zabudovaná implicitně přímo v zákonu o České národní bance České republiky. Ano. A je stanovena, myslím, na 2%. Na 2%. Ideální stavu. Tak a zajímal by mě, proč. No, protože jinak by ten systém nemohl fungovat. No ne, ale jako, jestli tohle někdo řekne třeba z té České národní banky do televize, občanům. Samozřejmě, že neřekne, protože tím by se jasně objevilo, že je to zločin, že je to krádež. Zločin, přesně tak. Inflace je krádež, nic jiného. Ano. Já vždycky říkám, když se bavíme o inflaci, vždycky říkám, jak všichni vždycky chválili Rašína za první republiky jako ministra financí, který dokázal tenkrát ty peníze zhodnotit tak, že byly deflační. Ano. To by byla dneska šílená katastrofa v tomto systému. Deflace pro banky by byla likvidující záležitost. No, nebyly by potřeba tolik. Jenom jedna třeba. Třeba jenom jedna. Jo. To by byla naprosto... Hlavně ta banka musí patřit občanům té země. A musí patřit země. Občanům, přesně tak. A nemůže patřit nějakým jednotlivcím nebo nějakým skupinám. To je absurdní. Ano. Další atribut, jo. Zrovna tak jako velká inflace na 4%. Oni na Česká národní banka nebo veškeré národní banky nemají za úkol dělat nic jiného, než držet inflaci vlastně pro ten globální systém v rozmezí mezi 1-4%. Ideální stav jsou 2 pro ně. Že jo. Já vždycky kolikrát říkám, všimněte si, já nevím, jestli si to někdy všim, jak ta průměrná míra inflace přesně koresponduje s průměrnou výši úroků. Ano, to samozřejmě to je s tím závislý. Ano. Protože to je jedno bez druhého prostě nemůže fungovat a když by nebyla inflace, nemohly by se splácet úroky a to je to, co by bylo pro ten systém naprosto likvidační. Mám krásný teďko k tomu našemu tématu, tomu lhaní a manipulování. Ano. Představme si tento jednoduchý primitivní modelový příklad. Banka zvýší emise peněz. Prostě nahrne na trh peníze ničím nepodlužené, maximálně dluhy, ale ničím jiným. Nahrne je na trh a třeba pekař, který prodává do teďka housku za 2 kačky, tak najednou si druhý den po tomhle přijde pro tu housku dalších 50 lidí, protože na to mají. Řekne, aha, tak vydá. Tak já tu housku zdražím o 10 a ono se nic asi nestane. Tak to zkusí a ono se fakt nic nestane. Jenomže oni mu pak zdražejí tu mouku a tak dále. Takže to takhle jde nahoru step by step. A v mainstreamu se dozvíme,
že ty ničemové pekaři zdražujou. Zdražujou. To je neuvěřitelná drzost. A ty lidi málo dělají a mají malou produktivitu práce. Tak, a je potřeba je honit. A je třeba honit ještě víc. A zdanit, festově zdanit, protože jsou to lupiči. Takže to je tak neuvěřitelná manipulace tohle, protože něco způsobí ti predátoři, já už jim ani jinak nemá smysl říkat, ti mocní, ti lidi, co nás používají jak potravu. A oni touhle tím jednoduchým finančním krokem, zvýšením emisí peněz, způsobí drahotu. Co to ještě způsobí? Co pak tomu pekaři, to je v chvilku jedno, protože si zase zvedne cenu těch housek, oni mu zvednou cenu té mouky a tak dále, a topení a tak. Ale kdo to odsede nejvíc, odnese nejvíc, jsou lidi, kteří mají naspořené peníze doma, protože ta inflace jim je stráví, ona jim je rozežere, ona jim je rozmělní. A tohle to už dávno vědí, ano, a protože to lidi vědí, tak dneska, kdo má úspory, je vlastně idiot. No, protože samozřejmě. O ně přijde, musí o ně přijít. Takže lidi horečně cpou prachy do všeho možného, jenom aby se těch peněz zbavili, protože vědí, že podlehnou té devalvaci, tou inflací, ano, tím snižování. A proto jen tak mezi náma se dějou ty neskutečné věci s těma bytama, jak jdou šíleně nahoře, protože to je nemovitost, do toho se ukládají. Na to je docela spolech ještě, jo? Ano, i když ano. Taky vám ho může ukrást. Komunisti ukradli cokoliv, že jo? I statek, nebo hospodářství, nebo byt a tak dále. To, i to se může. Jediné, co snad můžete zachránit, jsou diamanty, ale to jim musíte rozumět. Museli byste mít nějaký spektrální analyzátor, kterým byste opravdu rozlišili, že to je opravdu diamant, a to není sranda, to neumí každý. A to je jediné, co strčíte do sametového pytlíku do kapsy, sednete do letadla a odlítnete jinam. Ovšem, máme problém. Máme globální svět a není kam zdrhnout. Dřív ještě to jakž takž bylo možné, ano. Ale dneska už není kam utíct, to je ten problém. Takže pokud nemáme kam utíct, tak si musíme udělat pořádek doma. To je strašně důležitá věta dnešního večera. Není kam utíct, to říkám zejména mladým lidem. Jo, jezděte do ciziny, studujte, získávejte informace, zkušenosti, to je všechno v pořádku, ale zemi máte jenom jednu. Jestli o ní přijdete, tak pak už všude budete jenom hosté. Už nebudete rozhodovat. Už nebudete rozhodovat o sobě, o své zemi, o svém majetku a o svém životě. Takže tady jste doma, takže dejte si do pořádku tuto zemi. Aby vás nikdo neokrádal, nevydíral, abyste neměli přebujelou administrativu takzvanou, tedy byrokracii a tak dále, protože za chvilku bude na jednoho dělníka 20 byrokratů. To je naprosto šílený, to takhle není možný. To nemůže fungovat, to není trvale udržitelný způsob života, takhle to nejde. No, trošku jsem se odklonil od téma, omlouvám se. Ne, tak v pořádku, všechno se vším souvisí. Honzo, já bych jenom, když jsme u toho ovlivňování vůbec a u toho, kdo komu vlastně velí a kdo koho, jak jsi říkal před chviličkou, kdo o kom rozhoduje. No u nás taky asi si nerozhodujeme zdaleka už sami, že? Takže o nás už se rozhoduje taky úplně jinde, ale nejenom u nás samozřejmě. Ano, ano. Je to prakticky na celém světě. A kdo, ano. Tak zase k tomu můžeme dojít. Jsou to ty mocní, kteří si můžou tisknout peníze jak tí, a díky tomu můžou prakticky rozhodovat o čomkoliv, jak tí. Dokonce i o válce, což je strašný. To je strašný. Především o válce. A můžou nás do těch válek zatáhnout, to je strašný. Ano, především oni to dělají. A nepřeje si to žádný občan žádného státu, jako prostý občan, normální člověk, no. Ten nemá zájem na válce. By byl blázen. A teď jsme třeba, možná, že to bude pro tebe trochu takové zvláštní, teď jsme třeba, jestli se koukneš na ten titulek, já jsem ho tam stopnul. USA chtějí k Venezuele vyslat vojenskou nemocniční loď. Když už neví, jak by to tam nějak vyrabovali, tak už to zkouší takovýma to trojskýma koněma, podle mě. Jo. Co si o tom myslíš? Co to tam vlastně je? Já neříkám, že to tam je úplně super, ale to, co tam zkouší na tu Venezuelu, to USA, to je ale opravdu trošku už přes čáru. A když už teda nemohou tam nějak přímo intervenovat, neboť
neboť tam investovali už i Číňani a Rusové a oni si ty investice tak trochu taky chrání a nemají zájem, aby jim je prostě američtí predátoři, no, budem se bavit, američtí predátoři je doufám v pořádku, že jo? Ano, tak, ano. Aby jim to vyfoukli a zase to rabovali oni pro změnu, tak teď mají trošku honičku, že jo, ty Američani. Takže zkouší všechno možný. Nedávno jsem slyšel, že už jsou připravený na intervenci tam do té Venezuele, na tu pomoc a tak dál. Teď chtějí k Venezuele vyslat vojenskou nemocniční loď. Reuters to napsal. Ano, tady dají zdroj. Budeme se třeba bavit i o těch zdrojích. Jo, kolik zdroje nelžou, že? Nebo jestli mají relevantní informace, jestli mají ověření a tak dále. To je ten problém, takže ani Reuters není bůh, jo, aby nám řekl tu absolutní pravdu. Především Reuters není bůh. Ono to takhle vypadá nevinně, nemocniční lož, to znamená žádný střílení, jenom pomáhání a ošetřování, ale co je v té lodi, to už nám nikdo neukáže. No. A to je ten problém. A v té Venezuele, jako všude jinde na světě, jde o vyvažování moci, vlivu a tak dále, zájem o nerostné bohatství a tak dále a tak dále. A to jsou samozřejmě zájmy velmocí, ano. A Čína nepochybně velmoc je, Rusko nebo Rusia je taky velmoc, Amerika je taky velmoc a jako čemu nám to je dobrý, když my v tomhle jsme úplně bezmocní. My když budeme vynadat Američanům, tak se nám vysmějou. Kdyby náhodou se někde objevili ruský vojska například a budeme vynadat Putinovi, tak ten se jenom blahosklonně usměje a tak dále. Tak to sám ani Číňani a podobně. Takže oni vyvažují moc a podobně. Je fakt, že naše média samozřejmě vždycky to prezentují tak, že tam jsou ti naši hodní. Ale takhle to bylo předtím taky za komunistů. Ano, ano, proto všude, se říci. Všude byla sovětská vojska, byly to ti hodní, že jo? No. Tak dále. Jako, já bych řekl, že skoro to nemá pro nás příliš velký význam v tom smyslu, že by nás to nějak přímo ovlivnilo že bychom to my mohli nějak ovlivnit. My k tomu můžeme zaujmout stanovisko, ať už takové nebo makové. Fakt je, že ty naprosto relevantní a pravdivé informace nemáme nikdo, bohužel to má jenom ti, co tam opravdu jsou. Ale to je to, co formuje naše vlastně stanoviska. Přesně tak. Ale je-li to nahusto a je-li tam přesah těch informací jednosměrných, tak samozřejmě to manipulace je. Protože to jsou nevyvážené informace, že jo? Mm-hmm. O tom to je. A někdo to dělá prostě úmyslně za ty jedajské peníze, že jo? Nejspíš ano. Které dostává. A bohužel, když se na to koukneme opravdu, jo, a teďko zase v tom poměru, tak si opravdu nemůžeme myslet, lidi, kteří o tom přemýšlí, že to především je jaksi provokováno ze strany toho východu, toho Ruska. Možná Čína trochu jo. Možná Čína trochu jo. Já bych rád zdůraznil, že jsem nedávno zaslechl, jak se ten člověk jmenuje se Arpád, má takový maďarský jméno a je to nějaký bezpečnostní analytik. U nás tady. No, tady náš člověk. A nebo někdo, prostě kdo se v těch věcech víc vyzná, zabývá se tím a pravil, že vojensky je Rusko 15krát slabší než USA nebo NATO. A uved to jako fakt nestranej. Ale co z toho vyplývá? Může si 15krát slabší, i když dovolit. Dokonce jaderná velmoc, ano. Může si dovolit rozpoutat konflikt jen tak, jako kvůli blbosti? Asi no. Těžko. Asi tak těžko. Nás straší, jo. Tak, takže na druhé straně... To by se museli zbláznit. Ano. I když ani to není vyloučeno. Jo. Ano. Na našich stranách. Na druhé straně správně si řekl jen tak. Ano. Na druhé straně ten Západ, ač je říkáš třeba 10krát nebo 20krát silnější, to je rizika, no. Úplně jedno, tak oni mají přímo nutnost ty konflikty rozpoutávat, protože bez toho by nemohl dál tento systém fungovat. Pořád se točíme dokola, že jo? Pořád se točíme dokola. Takže je evidentní, že ten systém to potřebuje, ten západní systém,
globální systém potřebuje neustálé konflikty a proto musí mít pro ty hloupé lidi, kteří nejsou schopní o tom uvažovat, nějakého nepřátele. Dovolím si poznámku. Koho jiného než Rusko dneska, že? Dovolím si jednu důležitou poznámku. Doufám, že se na mě Petr Hampl nebude zlobit, ale on napsal úžasnou knihu Prolomení hradeb. Nevím, jestli jsi o tom slyšel. Ano, to bych asi několikrát jsem ho tady měl taky. Výborně. A Petr Hampl analyzoval, jako proč se vůbec ty neuvěřitelné sprostoty dějí. A v podstatě, pokud se budeme snažit, ne vyloučit, ale řekněme v prvním plánu eliminovat úplně divoký, hodně divoký konspirační teorie, tak vlastně on svoji analýzu, a protože on je vystudovaný sociolog, myslím, takže ano. On to umí dělat asi správně a objektivně a tak dále, tak přišel vlastně na to, že největším nepřítelem jsou vlastně vyšší nebo ti nejvyšší státní úředníci, což bylo za doby komunistů takzvaná nomenklatura. A ve službách finančníků, establishment, ano, establishment. A když si poslechnete Trumpův projev před volbami, tak ten tam ty věci nazývá úplně nemilosrdně pravými jmény, pak se stal prezidentem, napsal pár dekretů a najednou zjistil, že jeho administrativa, jeho poskoci ho klidně neposlouchají. Oni se na něj vykašlou, oni mu řeknou, pane prezidente, tohle nejde a to budeme bojkotovat a tak dále. Takže volený prezident má vnitřní opozici v tom establishmentu, protože ten establishment má větší moc než volený prezident. Obávám se, že u nás je to podobný. O čem to svědčí? Nejvyšší státní úředník. O čem to svědčí? Prostě, no, že stát se vytvoří, vlastně vytvoří si svoji vrstvu. Ve státě se vytvoří vrstva státních úředníků, těch nejvyšších. Já jim říkám rozhodující. To je ti, kteří mohou rozhodovat. Já říkám ve službách finančníků, podle mě. Oni jsou ve službách, ano, vesměs těch nejmocnějších predátorů, mafiánů a finančníků a taky ve službách svých. Představme si, že se živím jako úředník. Kdyby všechno fungovalo, no, tak bych to nebyl potřeba a oni by mě propustili. Takže mým zájmem je vyvolávat problémy. Ano, přesně tak. Je to tak. Mým zájmem. Já když budu vyšším státním úředníkem, tak budu věčně hledat někde nějaký problémy, abych je mohl regulovat, abych mohl najímat nový lidi na své oddělení, na své ministerstvo a požadovat vyšší plat jak pro sebe, tak pro ně. A takhle to funguje. Ano. Proto a sám je nejlépe taky sám je vyřešit, že? Protože tak. Ten problém, který sám vytvořím, také nejlépe sám vyřeším. Že? A no, potom... Ale oni ho nechtějí vyřešit, ani ho tak nevyřešejí. Oni ho úmyslně nevyřeší. Všimni si, Pavle, že jakýkoliv problém, který oni nastolí, řeknou, toto je problém, tak ho začnou mohutně řešit. Jsou toho plní mainstreamový média a nevyřeší ho. Vyzdánice třeba, to je sranda. Naše země ve středu Evropy doteďka nemá vybudovanou dálniční síť. Je to tak obrovský problém. Napakujou se na tom všelijaký kamarádičkové a motříčkové a mafiáni, ale pořád nemáme ty dálnice. A to dokonce i Babiš chtěl, aby dálnice a tak dále, ale myslím si, že ani on to nezmůže a to se jako nechci zastávat. Jo? Prostě i snaha třeba politiků je málo, protože ten establishment potřebuje, aby ty problémy setrvávaly, aby mohli neustále zvyšovat na to rozpočty, vytahovat peníze z lidí, zvyšovat daně a tak dále, aby je mohli rozkrást. Zejména. Samozřejmě něco jako úlitbu bohům použijou na ty konkrétní reální stavby a tak dále, ale spousta peněz se odkloní, rozkrade a tak dále. To je problém. To je jejich problém. Ano. A to je úplně jedno, jestli je to ve Spojených státech nebo třeba v České republice. Ano. Oni tam, ty establishmenty už jsou tak zakořeněny, že jsou nevykořenitelný. Asi. Pokud nevznikne nějaký obrovský lidový povstání nebo něco takové, ale to oni ho potlačí, protože oni mají v rukou moc, armádu, policii a tak dále, takže je to dost bezvýchodná situace. No? Tak, já jenom chci říci, že se mi tady ozval právě už Milan Vidlák. Já ho přivítám, do vysílání. Milane, ahoj, po telefonu tě zdravím. Ahoj Pavle, dobrý večer všem posluchačům. Super. Dobrý večer. My jsme tady rozjeli, ono to je takový těžký, ty jako do toho vstoupíš, určitě jsi neslyšel, o čem jsme se bavili, že? Ne. Tak. Nastavíme nová témata. Nastavíme nová témata, přesně tak. Dostaneme se třeba teda konečně
konečně k tomu, k té liště České televize, protože my jsme tady, Milane, tak obecně probírali vůbec, jak je to s tou manipulací a co s tím, a vůbec šli jsme až ke kořenům, ale obecně naprosto, ano. Takže teď možná půjdeme na to, nebo já se tě ještě zeptám, ty jsi možná plný dojmů, možná máš za těch 14 dní, co jsi tady nebyl, možná jsi psal nějaký článek ve svém časopisu Šifra, kterého tím tady taky chci trochu zpropagovat. Možná, že máš něco zajímavého v poslední době. My jsme se tady bavili o tom, že teď je takové aktuální, krásný, dezinformační téma právě to osvobození, které tady je ukončení druhé světové války, tak to je teda pastva pro Českou televizi, jak mohou manipulovat a dezinformovat. Myslíš si, že něco o tom chceš říct, nebo máš něco ještě lepšího v uvozovkách? Ale lepšího nevím, spíš horšího. Ano, přesně, říkám povazovka. Tam jako mě zaujalo vlastně ta hysterie, dvě věci, oni spolu jakoby souvisí. Teďka jsem o tom akorát psal článek, který by měl být v příštím čísle. Mm-hmm. A jednak to bylo rozhodnutí ústavního soudu ve věci vlastně jednoho hotelu v Ostravě, který po těch událostech na Krymu v roce 2014 vlastně vyvěsil, že se nemůžou ubytovat ruští hosté, pakliže nepodepíšou prohlášení, že odsuzují okupaci Krymu. Ano. To je docela zajímavý. Tady opravdu bychom mohli dlouho hovořit a srovnávat s jinýma věcma, co by se stalo, kdyby někdo něco udělal podobného, ale v opačném gardu, jak se říká, co by se stalo. To je, Honzo, slyšel jsi o tom určitě taky, viď? Ano. No. Já mám na to dva názory. Jednali se o soukromý hotel, tak tam můžu pustit já jako vlastník toho hotelu, koho chci a i koho chci nepustit, to je jedna věc, ale jiná věc je propaganda a tak dále. To je tento případ. A ještě bych rád řekl, že to je chyba těch lidí z toho důvodu, že uplatňují princip kolektivní viny. Mm-hmm. To znamená neubytovat ruské občany, protože Rusia údajně anektovala Krym, je blbost, protože to je uplatnění principu kolektivní viny. Tím je to vyřešený. Mm-hmm. Pro mě je to takhle jednoduchý. Milane, jak jsi to komentoval ty ve svém časopisu? Ano, mě vlastně na tom jakoby fascinovalo to odůvodnění, ano, toho ústavního soudu. Tam jsou samozřejmě dvě roviny. Pokud by ten ústavní soud jakoby rozhodl, že obecně je svoboda podnikání, takže ten podnikatel si může vlastně rozhodovat, co bude ve své provozovně dělat, koho bude ubytovat, prostě dá mu tu svobodu, tak by to možná bylo jako legitimní, bylo by to v pořádku, to znamená, jestli tam budete kouřit nebo nebudete, koho tam chcete nebo nechcete. Ale tady to spíš vlastně vypadalo poněkud účelově, nebo vlastně ono ještě tím, že to bylo v souvislosti s takovouhle jako citlivou nebo pro mnohé lidi jako emotivní událostí, na které se vlastně rozděluje ta společnost. Takže ale tady to vlastně bylo odůvodněno tak, a to bylo naprosto šokující pro mě, že pokud by to odmítli ubytovat na základě náboženství nebo rasy, tak by to nemohli, ale na základě státní příslušnosti mohou. A ještě tam vlastně zdůvodňovali, že to bylo jako porušení mezinárodního práva, takže je to v pořádku. To znamená, na to mě vlastně nejvíc zaujalo tato jako nesmyslnost toho zdůvodnění. To je nekonzistentní rozhodnutí. Nekonzistentní. Přesně tak. Ano, souhlasím. Tady jsou takové, byly tady mnoho případů, kdy odmítl podnikatel pustit občany tmavší pleti do svého podniku, oni se stěžovali a byl za to pokutován třeba. To je úplně ano. To samé, bych řekl, ne? Ano, a je taky otázka, samozřejmě to jakoby nezjistíme v tuhle chvíli, můžeme se jenom domýšlet. Pokud by to bylo vlastně, pokud by ten neubytovaný nebyl zrovna Rus, ale pocházel z nějaké jiné země, nebo například to byl
třeba muslim. A na tom bych vlastně ilustroval to rozhodnutí nesmyslné toho ústavního soudu, že kdyby to byl například muslim ze Saudské Arábie, tak kdyby ho odmítli ubytovat, protože je muslim, tak by to byla diskriminace, tak by to nemohli, ale pokud by ho odmítli ubytovat, protože je saudský Arab, a teď by řekli, že Saudská Arábie může třeba za situaci v Jemenu nebo za 11. září nebo za to, tak najednou jakoby podle tohohle toho odůvodnění už by to mělo být v pořádku. Tak to mi přijde naprosto jako zvrácené, protože pořád je to odsuzování nebo posuzování na základě příslušnosti k nějaké skupině, co pak jako můžu za to, jestli se narodím jako Rus nebo černej nebo bílej, tak jako je to přece ano. Úplně absurdní. Ano, to je přesně tak. Tady už mi totiž připadá delší dobu, že se velmi, velmi nechá předvídat jakékoliv rozhodnutí ústavního soudu. Velmi se to nechá předvídat, protože vždy to je ne podle ústavy, si myslím, ale podle toho, jaký režim zrovna dneska tady vládne. Tomu se to, no, tomu to vždycky nahraje. Vždycky. Ale to už je tolik případů, kdy člověk by řekl, to je přece jasný. Ne. Oni to tak otočí, tak okecají, tak prostě odůvodní, tak na hraně, velmi na hraně, že nakonec to vždycky vyplyne tak, aby to prostě bylo v souladu s tím, jaký režim tady zrovna je. A jak si to, paníčkové, o tom jsme si zrovna tady bavili, že mocní, jak si to vlastně přejí. Honzo, máš taky takovej pocit, nebo ne? Vlastně ty, mimochodem, Milane, Honza Piroutek, já nevím, jestli ho znáš, ale patrně asi ano, to je člověk, který vytvořil celou novou ústavu suverénních občanů s názvem Koule, www.koulesso.cz, a je to velice, velice zajímavé a jsou tam úplně jiné principy, než jak jsou dnes, a myslím si, že tam snad ani ústavní soud by byl úplně k ničemu, nebo myslíš si, že kdyby to fungovalo podle těchto kritérií a pravidel, jestli by byl potřeba vůbec takováto instituce, Honzo? Já si myslím, že by mohl být užitečný, pokud by byl skutečně volený občany, a pokud by ti soudci byli odvolatelní rovněž občany, pak ano. Protože někdy přece jenom náš jazyk je obzvlášť kudrnatý a dá se vykládat každá věta mnoha způsoby a bohužel se dá i zneužít, a potom smyslem ústavního soudu je vysvětlovat ty věci nebo uvádět na pravou míru, takže pokud by ti soudci to neměli na furt nebo nebyli jmenováni, a to znamená, nebyla by v tom politika, ale rozhodovali by o tom občani, tak aby byli odvolatelní, tak by si nedovolili rozhodovat takovýmhle zhůvěřilým způsobem. Ano. Takže proč ne? Nemám s tím problém, aby byl ústavní soud i v tom novém systému. Mám dvě věci. Jednak nevolejte mi prosím teďko na telefon, pouze na Skype, protože tu máme Milana Vidláka na studiovém telefonu, bohužel, takže Skype svcs.vysílání, tam můžete. Na druhém Skypeu to taky nejde, ale tady můžete. Nebo pište na mail. A za druhý jsem chtěl říct ještě k tomu ústavnímu soudu a vůbec k soudům. To je velmi častý argument právě u soudu, že řeknou něco jako, ale zákon to myslí jinak. Ty tam přijdeš, takhle jen tam tím zákonem látíš vlastně před hubou, jak se říká. A oni řeknou, to nás nezajímá, my si to vysvětlujeme jinak. No, Milane, zákony mají prováděcí, pardon, zákony mají vždycky ještě takzvaný výklad a prováděcí vyhlášky a tak dále. Jediný zákon, který má jaksi prováděcí zákon, je myslím ústava, že to takhle je, ale to je jedno, jak se tomu říká. Ale stejně, to je furt na stejno. I ta interpretace toho zákona musí být totiž jednoznačná. A proto se to takhle dělí. To bych řekl, že asi se nedá udělat o moc líp, ale podstatní je to, že to grémium toho ústavního soudu musí být jaksi dostatečně barevné ze všech stran, musí být vyvážené. A potom to má smysl, ale jakmile to bude příliš napasírované jedním směrem, tak je jasný, že i ten ústavní soud bude desinterpretovat i zákon. Já mám pocit, že i tak by to stejně vždycky vyznělo v prospěch toho
kdo tam přijde s těma penězma, kdo tam vládne tím penězům. Takže vždycky to tak dopadne, protože některé rozhodnutí ústavní soudu by bylo tak výbušný, že by prostě změnilo systém a je to úplně jasný, mělo by to tak být, ale oni to tak neudělají. Prostě neudělají podle toho práva, udělají to tak, aby to ten systém prostě zase proto jsou soudci jmenováni a jsou neodvolatelní pouze tím, kdo je jmenoval. A tím už je jasný, že lid jako občané jsou z toho úplně vyšachovaný. Ano. Ty jsou úplně bezmocní. Ano, to je jasný. Takže proto to vypadá tak, protože ten systém takhle špatný. I tak se občas taková situace stane a přesto člověk by řekl, tak a teď jsem teda zvědav, kdy měli rozhodnout podle práva, tak se jim to tady sesypou, tak to tady sesypou kompletně všechno. Nikdy to neudělají. Ještě k tím prováděcím vyhláškám. Tady je velmi zajímavý, třeba na těch úřadech různých a podobně, tak když se tam člověk ohání určitýma zákonama, tak oni řeknou, my máme prováděcí vyhlášku, tak mi ukažte. Ne, to je interní záležitost. No to nepadá v úvahu. Tak. Zákony jsou veřejné a vyhlášky taky. Ne. To si ten pan úředník dovolil naprostou to je, drzost. To všude takto reagují na úřadech. Prostě prováděcí, nezákonný. To nepadá v úvahu. Jestliže se podle něčeho mám řídit, tak to musí být veřejné. V zákoně to je daný. Ale když ty řekneš, a to se nechá vyložit i takhle, tady to přece takhle. Ne, my na to máme interní prováděcí vyhlášku a tam je to napsané jinak. Řeknu, já chci tak. Vidět, od koho to je. Ne, ano. To je interní záležitost. Tak a objevil si zločin. No, Pavle, samozřejmě, ale naprosto legální. On je legální, ale není legitimní. Přesně. No, bohužel. My máme veliký rozpor mezi legalitou a legitimitou, ano. Tak, momentík. My máme veliký rozpor mezi legalitou a legitimitou. Tak, a teď se nám tady něco zavazbilo, protože já jsem vzal do vysílání ještě jeden hovor. Pavle, prosím tě, ty tam patrně máš puštěný rádio do toho. To musíš vypnout. Tak, teď se to stalo. Jestli jsem slyšet, už teda vysílání. Teď už jo, předtím tam bylo slyšet rádio, pěkně se nám to zavazbilo. Já vás tady beru tady našeho kolegu Pavla, který k tomu chce patrně taky něco říci. Milane, já jsem tě chtěl dát slovo, no vidíš, ale snad tam vydržíš na tom telefonu ještě chviličku. Jo. Takže Pavle, ty určitě k tomu něco budeš mít, taky povídej. No já jsem chtěl říct, že vůbec, když se tady měnil ten režim, jo, v tom roce 89, tak paralelně s tím tady šel i film takový americký, všichni na něj koukali, líbil se všem, jmenoval se Pretty Woman a byl o takové holce vlastně, která studuje, šlape chodník a sní o princi na bílém koni. A pak se tam objevil ten Richard Gere, který ničil tu společnost, prostě rozebíral firmy, byl velice bohatý. A on tady tu studentku, která na ty studia si musela vydělávat vlastně tím šlapáním a do toho i fetovala, tak on jí najednou ukázal ten druhý svět, takový ten dravčí svět, kde si všichni užívají na různých těch zábavách, prostě hrají ty póla na těch koních a tak dále a tak dále. A jednou jí vzal i do té opery a ona v té opeře byla poprvé v životě. My jsme tady za toho zlého bolševíka, jak musíme autocenzurně říkat, chodili běžně jako se školama do oper, chodili jsme do divadel, prostě znali jsme to. A všichni na to koukali, nevěděli, co si mají z toho vzít. Ale tam byla i jedna záležitost a tu taky lidi přicházejí. On tam ukazoval na právě tom, na jedné té společenské události, kde běhali ty koně, prostě oni tam hráli to polo, tak ukazoval, jak korumpuje tu společnost, že tam měl nějakého toho soudce nejvyššího soudu ano. A měl tam takového toho kapitalistu s tím svým vnukem nebo synem, jak jim právě ničil tu společnost a on se jim tam vysmíval a říkal, vy můžete se třeba zbláznit, jako co vy chcete, my máme senátory, my máme tady soudce, prostě proč jako vůbec se nám bráníte, prostě když víte, že to nemůžete udolat, jakoby ten můj atak nebo ten můj útok na vás. Takže já si myslím, že to všem lidem ukázalo, jako do čeho jdeme, co nás čeká. Proč se dneska všichni dí?
diví, že je to jinak, nebo že ty soudy prostě, že jsou ovládané těmi, kteří mají ty zájmy. Prostě takhle to doopravdy takhle je, jo. Prostě to je jedna věc. Oni se možná zdaleka všichni nediví, ale ukazuje se jenom to, co sem ukazovat má. Rozumíš tomu, jo? To je velmi důležitý. Když se to ukáže v televizi, tak i kdyby to bylo 1% těch názorů, no tak je to tak. Tak se to okamžitě udělá, že to je názor nebo přání celého všech občanů prakticky celé republiky, anebo aspoň tak, nebo většiny. Jo, rozumíš, to je ten problém, že se ukazuje jenom to, co se ukazovat má. No a když potom my ukážeme třeba něco jiného, no tak na nás křičí, že jsme manipulátoři a že vlastně jim kazíme tu jejich snahu o to, aby se ukázalo to hezký, že ukazuje jen to špatný. A rozumíš tomu? To je velmi, velmi těžké tohleto takhle to říct. Co jsi tím chtěl říct? Ten zopretý omen zná většina lidí určitě. Co jsi tím chtěl jako ukázat? Že mě šokuje ta naivita ta lidí, jo, prostě, když ten mainstream v podobě té Pretty Woman, tak všem řekl, co nás čeká a do čeho jdeme. A dneska ty lidi se diví, že ty studentky nemají, nebo ty jejich rodiče nemají na to, aby udrželi ty děti na studiích, že dneska studium se doopravdy stává jako elitářskou záležitostí. A ti ostatní, ty maximálně si můžou dovolit nějaké ty Mickey Mouse schools, prostě takové ty ve svém okolí, kde to dojíždění je tak drahé, že je lepší platit prostě nějakých, já nevím, to výpalné 50 tisíc za celý rok a chodit tam někde do vedlejší ulice, do nějakého učňáku bývalého a dělat si tam jakoby ten vysokoškolský diplom. A přesně to k tomu směřuje. A ty děvčata, já jsem viděl nějakou studii, která doopravdy byla nějaká fundovaná a která ukazovala, že polovina Češek, jako které studují vysokou školu, tak mají zkušenosti se sexem za úplatu, anebo ano, že teda provozují nějaké ty kamerky, ve kterých se vystavují a tím si jakoby vydělávají na úhradu toho vysokoškolského studia, té části, na kterou nemají třeba ty jejich rodiče. A dneska vidíme třeba, že i ten stát, nejenom, že dává těm seniorům prostě na ty vlaky, ale dává i těm studentům nějaké ty vysoké subvence a to je právě proto, že ty sociálně slabí si to nemůžou už dovolit. Jo. Takže vidíme ten posun od toho zlého bolševíka, kdy vlastně všichni měli všechno, ale nikdo si ničeho nevážil, bylo to takové jakoby všelidové, pro všechny dostupné, kdo chtěl lítat ve svazarmu, lítal ve svazarmu, kdo chtěl prostě tam dělat třeba něco jiného, tak relativně bez toho, že by zatěžoval ty rodiny, to měl. Dneska to vidíme, ty dopady, ale celospolečensky. Ale já jsem právě chtěl říci, a protože jsme v pořadu, kde bychom měli ukazovat na ty manipulace těch mainstreamů, jak se toto projevuje právě v mainstreamu, tento problém? Já jsem ti naposílal právě i nějaké teďko příklady. No a to já nemůžu teďko to tam tak rychle šoupnout, jo. Jasně, na ten Skype. Takže jestli to jenom můžu v krátkosti odvyprávět. Tam třeba... Ale opravdu v krátkosti, protože to máme ještě Milana, který se ještě nedostal ke slovu. On chtěl ještě odpovědět na tu druhou část, jako bylo ano, důležitě. Ano, tak povídej. Tak teď nevím, kdo si tam, Pavle, teda, nebo... No, já tady jsem, ale já nevím, jestli jako už mám odcestovat, anebo jestli mi dáte ještě ty 2 minuty. Nebo tak to druhou část, tady Honza sám říkal, že by se měl odpovědět, tak prosím. Můžu teda, jo? Jo, můžeš, ale prostě zkus to. Tak o to, že já jsem vám posílal odkaz na, jmenovalo se to Okupace, byl to norský seriál, který tady šířila Česká televize, sice to bylo někdy o 22 hodin, ale prostě pouštěla ho a byla to fikce o tom, že Rusko napadne Norsko, obsadí ho právě proto, aby zajistilo nějaké energetické prostě suroviny pro Evropskou unii, prostě zlé Rusko, zlá Evropská unie, hodní Norové. No a v tu chvíli samozřejmě se mi to poskládalo v hlavě, tak jsem si jenom rozklikl, kolika okupací od konce druhé světové války se účastnilo Norsko a vyšlo mi, a je to z otevřených zdrojů z Wikipedia tak, že se účastnilo asi 50 operací, 40krát nasazovalo různé svoje jednotky po světě a celkově asi 50 nebo 120, dokonce 120 tisíc vojáků. Jo. No, vlastně Norsko humanitárně bombarduje skoro každou zemi, která je napadená paktem NATO. A lidi dokonce tady žijí v tom, že Norové jsou možná neutrální, ale oni jsou součástí pakta NATO. A já jsem napsal teda stížnost, když doběhl ten
tenhle seriál, tak jsem napsal stížnost na Radu České televize a chtěl jsem, aby oni teda vysvětlili, proč to nevyvažovali nějakými komentáři, nebo proč proti tomu nepustili něco o právě těch humanitárních bombardováních, kterých se účastní Norsko od konce druhé světové války v zahraničí. No a oni mě na to do dneška neodpověděli. Oni to nevymazali, najdete to tam ve frontě těch dotazů, ale vůbec mě na to neodpověděli. Jo. Takže dneska takhle funguje vlastně ten mainstream, takhle fungují vlastně z našich koncesionářských prostředků ty veřejnoprávní média v uvozovkách, ale oni na to ani nereagují. Když jim to tam pošle s tou tabulkou, prostě zeptá se jich, proč oni, a v zákoně mají napsané, že to mají vyvažovat, proč to nevyvažovali, oni prostě to ignorují. Jo. A je to tam, já to tam mám jako časovanou takovou minu, jsem si to tam teda nechal, ani to zatím moc neurguju prostě, ale budu to takhle pořád omílat, budu na to poukazovat, že to tam je, že je to dohledatelné. Děkuju za čas, který jste mi poskytli a už vám tady nebudu ho nějak vybírat. Ne, v pořádku. Tady byl evidentní příklad, jak skutečně jsou schopní manipulovat a jak nevyvažují. Naopak, když je nějaká akce, která vyhovuje právě této straně, že jo, tak to si tam přizvou desítky odborníků, který jim to tam krásně dokreslí, jak to vlastně všechno mají lidé chápat. Samozřejmě, že podle jejich, to je jasný. Takže ano, souhlasím. Taková malá zemička jako Norsko, 120 tisíc vojáků od konce druhé světové války nasazovalo v zahraničí v 50 zemích, okupovalo 50 zemí podle toho, jak vždycky bylo ukázáno, kam mají jít, a 40 armádních jednotek tam operovalo postupně různých, jako norských, takže jenom tak. Tak věda. Dobrý, děkuju moc. Měj se hezky, Pavle, za příspěvek. Tak hezký večer všem do studia a hostům. Ano, ahoj. Ahoj. Tak a teďko bychom měli teda dát konečně slovo Milanovi, přesně tak, Milanovi. Milane, chceš tomu něco říci, nebo máš takové povědomí, co tady říkal Pavel, nebo? Dvě věci. Jednak k tomu Norsku, tam bych ještě jako dodal, že na Norsku je ohromně zajímavé ještě to, že vlastně ovlivňuje ty věci v jiných zemích, například v České republice, takzvanými norskými fondy. To znamená, tam, když se potom dějou takové věci, jako že se kradou děti pod nesmyslnými záminkami a děje se to například českým občanům, vys paní Michaláková, tak najednou vlastně ministrině Marksová, bývalá ministrině práce a sociálních věcí, tak jako najednou dělala, že se nás to vůbec netýká, což jako byl právě ten důvod určitě, že jako nechtěla ohrozit ty penězovody do České republiky. Ano, určitě. A takže to je k tomu Norsku. A ta druhá moje poznámka by byla k tomu, jak si Pavle říkal o tom, že se to tak jako vždycky, když se to hodí, tak se pozvou ti experti a vždycky se do něčeho jako šije a o něčem naopak jako se mlčí. Tak teď ten příklad druhý, který jsem vlastně chtěl zmínit, na začátku, jak jsem zmiňoval ten ústavní soud, tak ta druhá věc byla ta kauza Jaromíra Jágra, jak se vlastně do něj pustili jako supy, jenom proto, že vlastně se to hodilo v tom honu na prezidenta Zemana. Ano, a teďka nehodnotím vůbec, jako co prezident dělá nebo nedělá, jaký je nebo není, to je úplně vedlejší. Šlo jenom o to, že vlastně zneužili ve svém politickém fanatismu, prostě i neštítili se vlastně zneužít i legendu českého sportu, která vlastně jela do Číny propagovat hokej a hlavně má se stát tváří zimních olympijských her v roce 2022. A ten to schytal takovým stylem, že se člověk musí ptát, vadilo to, že jel propagovat hokej do Číny, nebo to, že tam jel s prezidentem Zemanem. No, navíc, když už jsme u prezidenta Zemana, tak dneska zrovna nastala ta situace, kdy jmenoval nové generály a opět jako na potvoru sakra, co nemůže nikdo překousnout, především Kalousek, že tak nejmenoval zase toho Koudelku, toho šéfa těch čučkařů, že jo. Takže myslíme amerického
amerického zpravodajce, myslíme Koudelku, ano, zase ho nejmenoval. Je to krásný, jak se k tomu ten mainstream staví, jo? Jak tady Seznam a podobně, jak tam prostě to kritizujou, že prezident nemá právo to odmítnout, když to navrhne vláda, nebo co já vím, nebo někdo z vlády, tak nemá právo, že to musí podepsat a takové věci. Ale na druhé straně, když vidíme ty komentáře potom pod tím článkem, tak tam prakticky není jeden komentář, který by to neschvaloval. Ano, pokud tam není vyložený nastrčený nějaký hodně velký placený troll. Všichni tam samozřejmě poukazují na to, že vyznamenání, veliké vyznamenání dostal od CIA, tak jako, jak je možné, že takovýto náš vlastně šéf výzvědné služby, hrdina, dostane vyznamenání někde v nějakém jiném státu. Za co? Schválně. Za co? Teď dám otázku obou dvou, nejdřív teda distanci o slovu, za co mohl dostat vyznamenání od CIA? To mi teda vysvětli. To je jednoduchý, za to, že dobře slouží. Tak a Honzo, ty si myslíš za co? Samozřejmě. To za samé. Dobrou službu. Za dobrou službu, ano. A je na to komu. A je na ta, to komu, že? Dobře, a je ta služba, dobrá služba, teda když za to dostane, je to ve prospěch občanů? Občanů České republiky asi těžko. Ve prospěch, přesně, je to ve prospěch toho státu, který mu tu medaili udělal. Dokonce ani ne ve prospěch amerických občanů. Je to ve prospěch tomu, kdo ten stát řídí. A teď mi vysvětlíte otázku, která by položila Česká televize. A proč si myslíte, že to není ve prospěch českých občanů? Protože ty přece by měli vědět, jak je to Rusko nebezpečné, takže to je ve prospěch a jak se snaží nás všech napadnout. Tak to je přece ve prospěch i českých občanů a vůbec všech, jako, že ta spravodajská služba takhle perfektně informuje o tomto nebezpečí, které tady je. Zkuste to vyvrátit, když to takhle zmanipuluje Česká televize. Je to snadný. Když se kamarádí slabý a malej s velkým a silným, tak kdo myslíte, že bude mít vždycky pravdu a navrh? Stačí, ne? Víc není potřebání. Konec konců Mnichov to ukázal. Československo mělo podepsanou smlouvu s Francií, s Anglií a pak přišel jistý soudruh Hitler a oni nás prodali jako malinu, protože se jim to nehodilo do krámu. Jo? Protože oni nás klidně obětovali a obětuje nás vždycky ten silnější, když bude to v jeho zájmu. A my slabší a menší se můžeme dovolávat takhle na lampárně. Proto já jsem pro nezávislost, soběstačnost, dostatečně efektivní, malou, ale velmi efektivní armádu a domobranu a tak dále. A hajme si svý vlastní zájmy a nikdy nespolehejme na cizí, zejména velmoci. Ty se na nás vykašlou. Ano, ty mají své zájmy. Ty mají svý zájmy, to je naprosto naivní představa, že nás ochrání nějaká velmoc. Nejhorší, že to opět nejsou zájmy těch lidí, které žijí v té velmoci, ale opět jenom to establishmentu těch finančníků, který mají úplně jiné zájmy a mají stejně tam ty lidi jejich i nás mají stejně jako rukojmí, jako ty hlupáky, které na ně budou prostě vždycky vydělávat. Milane, ty máš nějaký jiný vysvětlení, proč teda, když by tě polozila Česká televize, byl náhodou by si se dostal do České televize a tam by řekli, tak teda vysvětlíte, proč teda to tak je. My si myslíme, že to je v zájmu občanů, protože to Rusko je nebezpečné. No, já bych jenom řekl, když je to v zájmu občanů, tak proč dostal medaily od CIA? No právě proto, že to dělal dobře právě pro ty občany naše, tak proto dostal od cizí velmoci, která jo, to jako udělala ta za cizí nás. Ta cizí velmoc jakoby všimla toho, že udělal ano, něco pro ano. české občany oni a za to mu poděkovala, protože oni ano. vlastně dbají po celém světě na to, aby žili lidé demokraticky v míru a měli se přesně. dobře a všichni byli šťastní a bohatí.
Ano, teď vidíš, že všude ty jejich výpravy jsou vždycky vývoz té správné demokracie, že? Jo, ještě to tam doutná. Ještě to tam doutná. No, ale to už je jejich chyba, protože oni to nepochopili. Oni jim to chtěli vysvětlit naprosto jasně. Všechno nám tady dejte, my jsme sem přišli vás tady zachránit, všechno nám tady dejte. Vy jste to nepochopili, no tak my vám to tady natlučeme do hlavy pomocí zbraní, že? To je jasné, to je úplně jednoduchý. Takže... A pak vám to tady postavíme znovu. Pak vám to tady postavíme znovu, zadlužíte se hezky. Za úvěry od Mezinárodního měnového fondu. A už vás máme. Už vás máme, jako všechny ve světě. Nikdy se z toho nemůžete už normální cestou dostat legální. Takže cokoliv uděláte, když se z toho budete chtít dostat, tak všechno je nelegální, všechno je špatně. Ostatně jsem slyšel právě, že taková Argentina, která taky nějak prý se chtěla z toho dostat a dokonce řekla, že ne, že jim to nezaplatí ty dluhy, že jim to zaplatí. A v okamžiku, když jim to chtěla zaplatit z nějakých peněz, kde vzala, tu vzala, já nevím, patrně už je tolik nevysávali, tak jim něco zbylo, taky, aby jim to mohlo zaplatit, tak to nepřijali, zablokovali to i pro ostatní státy, kterým dlužila, protože se prý musí vyšetřit, jestli to není z nelegálních získaných peněz. No samozřejmě, že to je z nelegálně získaných peněz, protože to, co legální, si nastavují právě oni. A čili nejde s tím nikde nic udělat. Takže co s tím, pánové, já nevím. Já nevím, ale je to šílený, co hrajou a na nás, na všechny. A myslím si, že právě je velmi důležité, aby toto lidé chápali. Protože když toto lidé začnou chápat, tak sami se začnou potom pídit, sami se budou ptát, sami budou chtít třeba občanskou ústavu novou, kde je to už tak udělané, aby to takto dál se nemohlo dělat. No, je potřeba určitý množství lidí, protože vybojovat to patrně nelze zbraněmi, protože... A jednotlivci to taky nezvládnou. A jednotlivě musí to dát taky... dohromady velké množství lidí a ty to pak prostě ale na té, patrně na té myšlenkové a poznávací úrovni, protože nikoliv na té naštvanosti, že to... Ne, kolikrát... to musí být konstruktivní. A ne, oni kolikrát říkají, když jste tak všichni naštvaný, tak pojďte volit ty národovědecké strany, to jsou dneska ty výzvy k tým evropským volbám, že jo, pojďte volit ty národovědecké strany, ty jsou proti tomu, ale já říkám pořád, proti je špatně. Proti něčemu je špatně. Musí to být za něco, nikoli ano. Proti něčemu, protože to nejde. To nejde. Milane, řekni ještě jaký něco nám k tomu. Řekni nám k tomu, já jsem tady jako dlouho mluvil, rozvedl jsem tady myšlenku, jak to vidíš ty, tu samou myšlenku. A zamotej do toho ty média, protože tam je vždycky třeba zmínit, jsme v tom pořadu takovém to. No, ta média vlastně dlouhodobě místo, aby informovala o tom nějak, vlastně nějak zachycovala ten obraz světa, tak ona vlastně slouží jako PR agentura právě těch, co dělají ty největší lumpárny, to znamená těch institucí. A jako tam je vlastně ten začarovaný kruh je v tom, že oni jako pokud jim vlastně někdo něco řekne, nějaká prostě vládní instituce, tak oni řeknou, že to je jakoby seriózní zdroj informace, takže to je seriózní zpravodajství. A vlastně takhle oni jakoby informují, to znamená, jako mluvčí vlády nám řekl, že vláda dělá všechno dobře a to je jakoby výsledek toho zpravodajství. A když vlastně potom mluví nějaký někdo, kdo už se na to nemůže dívat, někdo zevnitř, tak prozradí nějaké ty informace, jako třeba byl Edward Snowden nebo Bradley Manning, tak to je trestný. Udělají potom vyvrhalové a vlastně začne se jako dělat taková ta nejzoufalejší a nejzákeřnější taktika, to znamená neposuzuje se správnost těch informací, fakta, ale začne se očerňovat jejich charakter. Hmm. Takže najednou vlastně ten, kdo potom informuje o tomhle tom, tak jako dělá fake news, protože se opírá vlastně o neseriózní zdroje, protože za neseriózní je označili právě ti, kteří dělají vlastně ty skutečné fake news, to znamená korporátní média. Tak.
A to je ono. A navíc je to ještě trestné, protože on si dovolil vyšťourat něco někde, co je tajné, že? Co oni si chtí utajit, aby to nepřišlo mezi lidi. A když to vyšťourá, tak to je trestné. Ono se neřeší to, jestli to je pravda. Ale ano, to, že to je hon na zrádce, i kdyby to byl zrádce zrádců, jo. Ano. Je ten problém. Já si pamatuju toho Bradleyho Manninga, který vlastně díky němu jsme měli možnost vidět to video, jak tam ti američtí vojáci, tuším, že to bylo v Iráku, jak tam vlastně kosí ty civilisty jako někde v počítačové hře a dobře se u toho baví. Ano. Tak vlastně, že jako skoro nikomu jako nevadilo to video nebo to, ten obsah, co se tam dělo, ale řešilo se, jestli to mohl jako říct nebo nemohl. Ano. Sami s Assangem, to znamená, jako to je přece úplně šílený. To mi připomnělo ještě vlastně jednu takovou věc. Teďka se nedávno vlastně taky řešilo. Jo, to bylo, když tady byl Tommy Robinson, jak měl vystoupit na té konferenci o rodině v 21. století na půdě poslanecké sněmovny. A byl to nakonec vůbec? On tu byl, ano. Ale oni udělali takový vlastně nátlak mediální na toho poslance Poura za ANO, který to organizoval, že on vyměkl a vlastně ano. Večer předtím, v 9 večer mi přišel mail, že se to ruší. A ten Tommy Robinson vlastně najednou, koho zase kádrovali, propírali, jaký je to jako darebák, a že to byl fotbalový chuligán a že byl ve vězení. Mimochodem, on byl ve vězení v podstatě za to, že jako zveřejňoval tyhle ty informace. Ano, to je přesně jako, ono. Někdo říkal, že Milada Horáková, že byla prostě špatná, ano. Protože byla ve vězení. Takže jako je to samozřejmě trošku jakoby přehnaný příměr záměrně, ale jako principiálně je podobný. Tak vlastně ten Tommy Robinson taky pořád řešili, kdo je, co proved, co neproved, ale že vlastně pakistánské gengy, které desítky let v britských městech znásilňovaly ty nezletilé školačky, tak to jako vlastně vůbec nebylo téma. To prostě jako nevadilo, ale řešilo se, jestli jako on je dobrý nebo špatný. To je úplně fascinující. To je ono, no. To bohužel... Když nejsou argumenty, tak se nálepkuje totiž. To je ta další metoda, jakým způsobem někoho denunciovat a kompromitovat, že se vytáhnou nějaký jeho kostlivci, anebo se to vymyslí, to ještě lepší, nějaký z prostoty a úplně se ve stínu těchto pomluv zapomene na to stěžejní téma a neskoumá se, zda bylo to pravda nebo nebyla to pravda. Pravda byla jako tam ani nemohlo být o tom sporu, protože to normálně jako řeší britské soudy a oni ho vlastně ještě poslali do vězení za to, že stál před tím soudem a jenom na Facebooku informoval o tom, hele, probíhá soud s těmi s těmi darebáky a vlastně za toho se brali. Takže jako tam ani nebyl spor o to, jestli je to pravda ani nebo to ne. To pravda je. Ano, to ještě ale prostě jenom, že se měla ukázat pravda přímým přenosu. To už je dneska trestný. No, mimochodem, proti pomluvě není obrana, že? To je velký problém, protože jak se můžeš bránit proti něčemu, co neexistuje, to nejde, že? To neexistuje. A nejhorší je, když potom oni vyžadujou, něco vymyslí na tebe a pak vyžadujou, aby si dokázal, že to tak není. Ano. To je šílený, Pavle, prostě, to je hrozný. Zase na druhou stranu, Pavle, jako když někoho pomlouvají, tak to znamená, že něco musí dělat dobře. Ano. To začíná být pravidlo, ano. To je v pořádku. Takové doporučení. Ano, já jenom teď v té příležitosti jsem si vzpomněl právě na Adama Beber, to je určitě to víš také, co se teď s ním stalo, že jo, protože toho už delší doby popotahujou, ať je jakýkoliv, jo. Já ho znám, a já to klidně řeknu, já jsem to říkal, i když jsem ho tady měl přímo jemu, já ho znám z doby, kdy byl tvrdý zastánce Američanů, amerického radaru v Brdech, kdy byl tenkrát s tím, jak se jmenoval ten Klvaňa nebo Kerej, ten největší, no, nechci říct co, kdy byl s ním na jedné lodi a to všechno bylo v pořádku, rozumíš, to byl dobrý, to byl výborný tenkrát, všude propagovali. Najednou pod vlivem nějakých vlastně poznatků nebo já nevím čeho, úplně otočil a dnes
má velký problémy. Jenom tady na tom příkladu je dobrý si uvědomit, a měli by se to uvědomit všichni, ty kolaboranti, který jdou s těmito lumpama, jak s nima bude zacházeno. Vlastní lidi, kteří nejdřív je chválili, tak je odhodí. Prostě pod heslem použij a zahoď, jo, samozřejmě. Tak on se otočil proti ním, no. No, on se otočil proti ním, tak teď má veliké problémy a on přece má to knihkupectví, že jo, kde vydává nějaké takové ty knihy, které jinde vydávat nechtějí. Ne. No, a teď právě co se stalo? Ten úřad, živnostenský úřad v Kadani, prý, mimochodem, vydal rozhodnutí teď, někde jsem ho viděl přímo, je přímo ofocený, že mu ruší tuto jeho živnost na základě toho, že byl... Máš špatné názory. Že je stíhán za něco, čím ho obvinili naprosto podle mě... Jako špatně, neměli nárok to. Oni ho obviní a na tom základě mu zruší živnost. To nejde, protože to je porušení principu presumpce neviny. Dokud není pravomocně odsouzený, tak jako kdyby byl zcela nevinný. Ale to se dneska děje. A můžou taky živnost tak premiéra? No ten to se, by bylo dobrý, ne, kdyby se zrušila živnost ten premiéra. Ten se toho vzdal přece, ten to svěřil do svěřeneckých fondů, že jo? Takže tím to pádem... Jo, ale obviněný je. No, já vím, ale ono tady dokonce snad ho i odsoudili. Sice původně to snad měli do vězení, pak to zmírnili jenom, že dostal nějakou podmínku a na tom základě prostě vydali. Ale neměli, jak bych to řekl, prostě bylo to něco jako proces podobné jako s Miladou Horákovou, když to řeknu. Prostě mu tam řekli. On tam přišel s tisíce důkazy, že to tak nebylo, jak to říkají. To nás nezajímá, my bereme v úvahu pouze toto. Takže odsoudili, na tom základě mu zruší živnost, že už je nedověryhodný a že to takhle v zákoně je a hotovo. A takhle to jede dál. Nejhorší na tom je, že to je původně jejich člověk. Toto říkám pro ty, kteří neustále si myslí, že si je někdo veme pod křídlo. Jo? Že si je někdo veme pod křídlo. Hele, je to další příklad, když jsme na konci ty nebo respektive na konci pořadu taky. Komunisti taky popravili Slánskýho, no, a to byl komunista, ale byl vysoký funkcionář. Nejenom to, když jsme tady to výročí ukončení ty druhé světové války, tak tyko se pořád přetřásá ten Vlasov, že jo. No, jak to bylo, ten Vlasov v dobré víře, že bude bojovat proti Stalinovi, který se mu nelíbil, tak přešel k Němcům, že? Udělal tam svou armádu, oni ho vyzbrojili všechno. No a nakonec, jak to dopadlo s ním? Použili ho a nakonec to byli Němci, kteří ho vydali Rusům těsně po válce. Byli to Němci, kteří ho vydali Rusům. Takže to je pořád stejný příklad. Jinými slovy, zrada se nevyplácí. To bych rád řekl taky, zejména pro mladí lidi. Nezrazujte nikdy svoji morálku a svoje ideály, protože jednou za to krutě zaplatíte. Ano, přesně tak. A nemyslíte si, a tady mi vypadl telefon, vypadl mi Milan, doufám, že zavolá znova, to já jsem ho neodpojil. Opravdu lidé si pořád myslí, když budou servilní k někomu a když někomu polezou jaksi do zadku, takže si myslí, že bude furt kamarád. Toto nejsou kamarádi na tom západě, ale ani na tom východě. To jsou velmoci. Mocní nejsou kamarádi. To nejsou kamarádi. Mocné a kamarády. Kamarádi ano. A mocní, to je pokaždé ano, něco jiného. Ano, to jsou dřív nemocní. Milane, už jsi tady zpátky ve vysílání. Jo, já jsem měl v nějakém lese, ono to nějak vypadlo. Jo, ty jedeš za jízdy. Aha, tak ty jsi velmi produktivní člověk, který jede a zároveň to tak. Hlavně, aby to neslyšeli nějaký čučkaři, to by tě hned vypátrali, za jízdy se nesmí telefonovat, že? Takže, ne, já neřídím. Neřídíš? Jo, takhle, aha, tak výborně. Tak to je v pořádku, krásná. A nebo má handsfree, to je pohodě. Já to bych se nemohl soustředit, to bych se rozstýlil. Tak, přesně tak. Já si myslím, že to handsfree je ještě horší, než když máš ten telefon v ruce. Protože když člověk opravdu nekecá úplný pitomosti, že jo, a má se na něco soustředit, tak je to mnohem horší, než
než kdyby vůbec nevolal. Takže asi takhle. Pánové, jak říkám, to je vzkaz právě pro ty, kteří zrazují za peníze, nebo já nevím, za cokoliv. Za pozice. Zrazují, za pozice, za moc, za cokoliv. Za kariéru a tak dále, za moc. Kolik drasticky nevyplácí. Kolikrát... Mnoha, ve většině případů to špatně skončí pro toho zrádce. Ano, ano. Když konec konců Alexandr Veliký nechal popravit vrahy toho perského krále, ne? A byl to jeho protivník. A zdůvodnil to tím, že řekl, vy jste si dovolili vstáhnout ruku na panovníka a nechali popravit. Takže... A je to jedno, ví, že by to udělali, že by to pak udělali jemu taky. Jemu přesně tak, protože by věděl, že čili zrádci jsou nechtěnými dětmi všude. Mm-hmm. Ano, jsou eliminováni nakonec. Jsou jenom využití, zneužití a pak absolutně eliminováni. Já takovýhle věci jsem zažil i třeba v práci a tak dále. Zajímavé věci. Jak, pánové, ještě možná otázka na závěr, jak si mohou ověřit ti, kteří neví přesně, jestli opravdu jsou zrádci nebo nejsou, jestli se dostali do spáru nějaké té špatné moci a kolikrát si říkají, ale já vůbec nevím, jestli to dělám dobře, jestli stojím na dobré straně nebo špatné, jak si to mohou ověřit? V podstatě nemůžou a proto bezbřehá důvěra v nějaký lidi je projev naivity. Jediné, co je správné nezrazovat, jsou ideje. Ano. Ale lidi, důvěra lidem je nesmysl, jak to říkal Karel Kryl, politikům se nevěří, ty se prověřují. Věří se v lásku, věří se nevím co, v Boha, ve vesmír a tak dále, ale politikům se nevěří. A toto je velmi, velmi příkladné, ano. Věříme svým ideálům, kterým skutečně jako věříme a víme, že se podle nich dá dlouhodobě žít a za nimi jaksi stůjme, pokud to jenom trochu jde, ale nedůvěřujeme lidem, kteří nám mažou med kolem huby nebo slibují hory doly, protože oni nás použijí, využijí a potom odstraní. Koukněme se taky, jak se chovají ti, kde berou zdroje ti, kteří nás vlastně tímto se snaží jak se zavázat. Snaží se nám říct si, hele, to děláme dobře, tady máme zdroj peněz, to je super, půjdeme do toho, to je dobrý, vente si to tak. Nebo Milane, ty máš nějaký nápad, jak si mohou tyto lidé, kteří trošičku, jen ten červíček tam zavrtá v té hlavě, řekne si, sakra, nejsem já náhodou na té špatné straně? Je to nějaký podivný. Máš nějaký takovej osvědčený nápad, jak si to ověřit? Myslím si, že je důležitý vlastně přestat se bát. A používat vlastně ten zdravý selský rozum, protože jsme vlastně byli vychováváni, nebo pořád jsme vychováváni, ten systém nás vychovává tomu slepému, k té slepé důvěře v autority, to znamená, když mají nějaké funkce, diplomy a takové ty věci vlastně, nebo jsou v nějakých opravdu kruzích, nebo o nich referují pozitivně média, tak vlastně lidi jsou učeni, aby věřili těmto lidem, to jsou takzvané falešné autority, oni z nich dělají ty jakoby bohy. A tak si myslím, že jdu, aby ty lidi vlastně naspouchali sami sobě. A to asi zase pade nějakým... A svýmu svědomí, já bych to dokončil. Zamila na vidláka. Poslouchajte svým svědomí, vlastně, to je důležité. Přesně tak poslouchá. A to srdce, protože jako já si myslím, že třeba kolem do toho roku 2000 by to bylo takzka jako nemožný se v tom orientovat, když někdo nebyl vyloženě jakoby insider, takže to lidi tolik nesledovali, ale S nástupem internetu je to možné, přesně. To já říkám. Je to možné a hlavně ty rozpory jsou tak jakoby obrovské, tak narostly. To znamená, to je, jako oni už, když si člověk to jako pustí, tak si tu televizi, tak snadno toho může všimnout, že teď už je to opravdu o tom jenom to chtít vidět, jako nebát se toho, spousta lidí si to bojí si přiznat, protože si řeknou, tak to jako mě neobelhali, přece jsem 20 let nevěřil nesmyslům, ale jako ono se to bude prohlubovat, takže je lepší jako nějak začít ten oči trochu dřív, než mi to pak spadne úplně na hlavu, takže z toho pak
Ano, ano, a větší problém právě podle mě s tím mají právě ty vzdělaní lidi s těma titulama, no, který, jasně, se tě, který se tím živí, protože vem si to, že ten člověk, kdyby nejdeme říct, tak já teda celou dobu tady jsem vystudovaný a celou dobu tady propaguju to, ono to je úplně všechno jinak. To ego nedovolí. Já ten titul musím zahodit, prostě já mu musím vrátit, nebo tu medaili. Kdo to až udělá v dnešní době? Kdo to až udělá? Víš, a tady si myslím, že je možná opravdu velká, jak bych to řekl, velká inspirace, jak na to přijít, vlastně, jestli nejsem v rukou těch, prostě uvědomit si to a říct si, ne, radši dřív, A poslouchat svobodný vysílač a číst cifru. A zajímat se o jiné věci, o jiné systémy, jak by mohly fungovat. My tu dneska máme... Otevřít se jako jiným informacím, jako prostě poslechnout si všechny strany a udělat si sám svůj názor. Mm-hmm. Ano, s tím já souhlasím. Což právě dneska se neustále těm mladým cpe do hlavy, aby označíme-li tohoto člověka, tuto instituci, tento časopis, toto rádio za proruské, neposlouchejte to. Oni jsou velmi chytří, sofistikovaní, jsou placený dobře tím Putinem a oni vás blbnou. Raději to vůbec neposlouchejte. A oni opravdu takový jsou, takovej příznivec nebo nějaký šéf, nebo co to bylo, těch milion chvilek. Já nevím, jestli si náhodou neviděl na 1. máje tu komunistickou oslavu, kde tam začal chodit tento člověk a začal jim tam típat cigárem, jim tam začal bouchat balónky a měl z toho hroznou srandu. A přiběh tam nějaký ten jejich příznivce, nějaký ten komunist, a on to byl nějaký Ital dokonce, představ si, to se dneska zjistilo. Horkokrevnej. A začali tam moci vyhánět, že se tohle to nedělá, a oni se mu vysmáli, tento člověk, tento mladěk se vysmál a řekl, teď je to sranda, ne, co pane, to nám nevadí, to je v pohodě. No tak mu fouk ten pepřák do očí, no a bylo velký zle. Samozřejmě, co udělala policie přivolená? No, sebrala toho, kdo fouk ten sprej, nikoliv ten, který byl agresivní, který to všechno způsobil. Toho pustili, ten se vysmál, ten tam potom řekl, hehehe, to byla dobrá sranda, nic mi není, dobrý, jdu, nazdar, odešel. No tak, kde jsme? Největší sranda je, že toto právě sledoval ten Sputnik, že jo, ten proruský web, dezinformační, podle všech těchto mainstreamů. A ten u toho byl, a ten se tam ptal toho jednoho, co to tam máš za to logo na tom tady, na tom? No milion chvilek, aha. A šlo by s váma tady o tom udělat nějaký rozhovor, co se tady vlastně stalo? A ten člověk z těch milion chvilek řekl jednu jasnou věc. A pro koho bych to měl dělat? To už je velmi zvláštní. A oni řekli, Sputnik. No tak to teda ani náhodou. Ani omylem. A už jsme u toho. Oni absolutně odmítají jiný informace, než tito mladí lidi, než které jsou označení těmi médii a těmi dezinformátory, že jsou ty správní. To vůbec absolutně neberou. Takže tady je velký problém. Tady je velký problém. No, Pavle, na druhou stranu... Spousta lidí to bere jako doporučení, ty seznamy, a když si vlastně vzpomenete na film Obecná škola, ano. Jak ten ředitel vlastně říkal těm žákům, ať hlavně nevolizujou v zimě to zábradlí, tak první, co byli, tak ho šli volíznout. Takže přesně, to se na určitou část lidí to může působit jako naopak. Přesně tak by se to nechalo říct, že to tak je, ale ty uvažuješ už jako trochu starší člověk, jako já, jako všichni ostatní, kteří to takto berou, ale jako ti mladí, žák. Pozor, ale ty mladí už to tak neberou. Ty už opravdu, když jim to takto řeknou, tak oni to absolutně budou odmítat. Oni si to neposlechnou. Já tu měl taky jednu takovou studentku a ta na mě vyjela tady, co jsme to zač a tak podobně. Jo. Já ji to měl přímo ve studiu. Já jsem ji sem vzal a já jí řekl, tak dobře, tak teda, když tomu nevěříte, koukneme se tady na internet, tady to je jasně napsaný. A ona to kouká,
chvilku a když viděla, co tam je, tak řekla, to nechci vidět, to dejte pryč, budeme se bavit o tom jiném, to nechci vidět. Jsem říkal, ale... Tak to neovlivníš. Tak ano, a to prostě, to je šílený. A kdykoliv jsem jí prostě dostal na něčem, tak ona řekla, o tom se nebudem bavit, to nechci vidět, to nezapadá do mé doktríny, to ne, nic takového, to nechci vidět. Pojď se bavit o něčem jiném, co je to. No tak, jako z principu, takový to dnešní mladí lidi jsou. Tak to jsou. Ne všichni, ale někteří ano. Ale většina, já nevím, prostě někteří z nich jsou. Ano? No tak zejména ty, co mají třeba hypotéky. No. No jenom, že si neuvědomujou. Mají rodinu a tak dále, nechtějí být vyhozený z práce a tak dále. Tak to bys koukal, jak se dneska mladí lidi boje. Jako. No jistě. Ne všichni zase říkám, ale někteří, až mě to překvapuje. Jako. Jenom, že si neuvědomujou. Ono už to začíná, ta vymejvárna začíná už dneska ve školkách. Právě, už ve školkách, přesně. Jenom, že si neuvědomujou. Čím díl ve škole, tím je nebezpečí větší. Přesně tak, čím vyšší škola, tím větší nebezpečí. Ano, souhlasím. Zvlášť, když to jsou takový rektoři a podobně jako tady v plzeňský člen STAN nebo TOP 09, nebo co to je, tak ten má dost. Ten si tady vymínil, že tady bude mít pobočku amerického velvyslanectví, jo? Přímo na fakultě Západočeské fakulty Plzeň nebo Západočeské univerzity Plzeň je pobočka amerického velvyslanectví, kde přímo ovlivňují to. Blízko. Tak. Takže pozor, pánové, je to takto a dámy, vy, kteří posloucháte dnes Svobodný vysílač. No, utekly nám 2 hodinky jako voda, já si myslím, že to byl velmi dobrý pořad a nakonec se ukázalo, že toto složení, aspoň mě se to tak jeví, je velmi, velmi dobré. A tak trochu mám takovou myšlenku, Milane, jestli by si jen proti tomu neměl, abychom za 14 dní přizvali, pokud bude chtít Honza Peroutek opět. Co myslíš? Hele, jak je to na tobě, Pavle, já budu jedině rád. Jo, super. Díky. Takže Honzo, co myslíš? Jo, který to je den? No, příští za 14 dní středa opět. Jo. Pokud budeš moc. Jo? Jestli to bude takhle odpoledne nebo večer, tak to není problém. Takhle přesně v ten samý čas, od 21 do 23. Tak výborně. Takže máme tady dalšího spolupracovníka, který určitě do budoucna bude mít další a další zajímavé věci pro nás. Takže sleduj, Honzo, jak se manipuluje v České televizi o to víc, aby si o to mohl potom poreferovat. To samé samozřejmě platí, Milane, i pro tebe a i pro mě, protože já to taky sleduju. Čistě ze studijních důvodů a nestačím se divit kolikrát. Panové, já vám moc děkuji. Hele, on mi zase vypadl na tom telefonu, ani jsem se s ním nestačil rozloučit. Nevadí, loučíme se takto na dálku. S tebou taky, Honzo. Děkuji moc. Měj se moc krásně, bylo to super. Zdravím Pavla Hlávku i Milana Vidláka a všechny posluchače a dobrou noc. A pokud teda přijmeš, jak jsi říkal, že jo, tak se budu moc těšit příští týden. Pardon, za 14 dní opět na tento pořad. Mějte se krásně a hezkou dobrou noc a poslouchejte dál Svobodný vysílač, kde neděláme si právo, nebo neděláme si jaksi na to, monopol, že máme monopol na pravdu, přesně tak, vůbec ne, tím se taktéž velmi odlišujeme od mainstreamu, ale i některých jiných alternativních médií, kteří taky říkají, my jediný máme pravdu. Nemají a nemáme ani my. Ale u nás aspoň se dozvíte, že to tak je. Mějte se moc krásně, naschledanou, dobrou noc.